Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme něco po 19. hodině v pondělí večer, takže vás tu zdravíme, vítáme vás při poslechu našeho pořadu Svobodného vysílače, ať na živém streamu, anebo v YouTubeovém kanále, v obou dvou případech při premiérovém, anebo záznamovém archivním vysílání. Ve všech těchto případech vás vítáme při našem vysílání a doufejme, že s námi strávíte další čas. Existuje teorie, že každých 100 let se na naší planetě objeví pandemie. Můžeme si myslet, že je to náhoda, ale chronologická přesnost je alarmující. Rok 1720. Evropu zachvátila epidemie dýmějového nebo též marsejského moru, který vedl k úmrtí 100 000 lidí. Rok 1820. Vypuká první epidemie cholery. Dotkla se asijských zemí, Filipín, Indonésie a Tajska a na tuto epidemii zemřelo také zhruba 100 000 lidí. Rok 1920. Došlo k poslední dobře zdokumentované pandemii španělské chřipky. Ta zasáhla rekordní počet lidí až miliardu. Zemřelo 100 milionů osob. Je to nejsmrtelnější pandemie v lidské historii. Rok 2020. V Číně vznikla epidemie nového koronaviru, která se rozšířila do Jižní Koreje, Iránu, Itálie a dalších zemí, včetně Česka. Infikováno je přes 100 000 lidí, zemřelo jich oficiálně přes 2 000, ale každým dnem se situace zhoršuje. Koronavirus. Slovo, které v mnohých z nás vzbuzuje obavy a strach. V jiných hněv na ty, kteří o něm informují. Mnozí si z korony ještě před několika týdny dělali legraci. Teď došlo i na ně. Vedle nouzového stavu v České republice se pojďme podívat do Itálie, která představovala první evropskou zemi, ve které se koronavirus objevil. Nyní se celé její území octlo v karanténě nebo takzvané červené zóně. Lidé se hroutí, další umírají, jiní byli převezeni na jednotky intenzivní péče v nemocnicích. Italské zdravotnictví kolabuje. Zavřené hranice, města duchů, na ulicích skoro ani noha. Nakoupit či do lékárny může vyrazit pouze jeden člen domácnosti. Procházky bez cíle jsou zakázané. Děti zůstávají s rodiči zavřené doma mezi čtyřmi stěnami. Tísnivý pocit a nápor na lidskou psychiku. Pojďme se vypravit do dvou italských měst, kde se usadily Češky, které dlouhodobě v Itálii žijí. Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v rodišti Umberta Eka v regionu Piemont, a Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km na sever od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Tak a já je tu obě zdravím. Ahoj Marky. Ahoj. Ahoj Teresko. Ahoj, zdravím všechny. Já jsem tu uvedl na začátku v úvodě města, ve kterých obě žijete v Itálii. Zkuste se českým posluchačům krátce představit, co vás přivedlo zrovna do těchto lokalit, anebo jaké kroky vedly vůbec zrovna do Itálie jako takové. Marky. Tak, bylo to vlastně kvůli mému bývalému manželi, dnes už bývalý manžel. Přišla jsem do Itálie, jsem tady už 22 let, teďka aktuálně jsem rozvedená, mám 18-letého syna, tak tohle to byl takový důvod, proč jsem tady, ale musím říct, že mám obě dvě země ráda a nevím, kde jsem do dneška doma, protože mám ráda jak Itálii, tak i Čechy. A jsem neustále propojená s Českou republikou. Teresko, co tebe přivedlo do Itálie? Původně jenom obyčejná dovolená, potom nějaké pracovní příležitosti a potom už to tak nějak se všechno zvrtlo a žiju tady už 17 let, mám tady rodinu, dvě dcery. Tak myslím, že v délce pobytu v Itálii obě nemusíte spolu soutěžit, já myslím, že to víte tak zhruba na stejno a máte velký vhled a velkou prostupnost tou italskou mentalitou a víte vlastně, co se děje, téměř jste si žití s tím vlastně okolím, s lidmi, kteří tam žijí, takže já si myslím, že jste na slovo vzaté a na slovo povolané právě o těchto věcech hovořit. V České republice máme nouzový stav vyhlášený od čtvrtka 12. března na dobu jednoho měsíce, znamená to zavření všech restaurací od 20 do 6 hodin ráno, akce na 30 lidí v jednom čase zakázané, zavřené všechny základní, střední, vyšší odborné a vysoké školy, včetně všech podniků, které nejsou pro chod státu nezbytně nutné. Přes hranice se může dostat přes pouze 11 hlídaných přechodů. To se nám zdá jako velký zásah do
běžného života. Ovšem v Itálii je tento stav daleko, daleko horší a 11. března byl podepsaný nový dekret o zpřísnění opatření. Jaká je tedy aktuální situace v Itálii, Teresko? Aktuální situace je ta, že máme nařízeno zůstat doma, můžeme se pohybovat jenom v největších nutnostech, to znamená pro léky do lékárny, pro nákup, ale samozřejmě jenom jeden člověk na rodinu může jít do obchodu, dodržovat bezpečnostní vzdálenost, samozřejmě se chránit vůči nákaze a nešířit nákazu. Můžeme samozřejmě, pokud máme starší rodiče nebo rodinné příslušníky, nemohoucí pečovat o ně. Eventuálně rozvedené rodiny můžou převážet dítě od jednoho rodiče k druhému, ale musíme k tomu mít samozřejmě papír, kde odůvodňujeme, proč vycházíme z domu. Kdo ten papír může vydat? Je to vytištěný papír, které tady koluje, a je to vlastně auto, nějaká taková autodeklarace, že to vypisujeme my a policie, pokud nás zastaví, ověřuje, jestli ty údaje jsou pravdivé. Pokud pravdivé nejsou, tak je z toho trestný čin a samozřejmě sankce, pokuty. To znamená, že policie kontaktuje cílovou stanici, kam máte namířeno, a ověří si, pokud tam skutečně jedete. Přesně tak. Nemůže to být falešné potvrzení. Takže restaurace, bary a služby, které nejsou životně důležité, tedy kadeřnictví, kosmetika a tak dále, jsou zavřené, otevřené zůstávají pouze potraviny a lékárny. Jaký vliv to má na italskou ekonomiku, která už ani předtím nebyla v příliš povzbuzdivé kondici? Musíme si uvědomit, že nefunguje takový ten klasický občanský život. Nejenom bary a restaurace, ale posilovny, plavárny nebo třeba obyčejné květinářství. Měli jsme tu třeba Mezinárodní den žen, kdy se kupovalo mnoho květin. To mě teď aktuálně napadá jenom tak asociativně, nebo občerstvení, bystra, dokonce dovoz jídla. Třeba u nás dáme jídlo nebo nákupy, Tesco, rohlík, košík a tak dále. Myslím, v České republice to funguje, myslím, že takovéto rozvozy v Itálii nefungují. Všechno je pozastavené. Je to tak, Marky, co by si k tomu dodala? Já potvrdím všechno, co jste tady řekli. Je to limitující pro Itálii, ale budu mluvit za sebe a za mé okolí. My to všichni s vděkem přijímáme, protože si uvědomujeme závažnost téhleté situace. Bylo to taky pro nás obtížné. Nevěřila bych tomu, jo. Kdyby mi tohleto někdo řekl ještě před pár dny, že tohleto se stane, já bych se mu do očí vysmála, nevěřila bych tomu. Taky jsem se ze začátku chlácholila tím, že se jedná o chřipku, během vlastně tím, že to tady prožívám na vlastní kůži, tak vám velice rychle dojde, že to ta chřipka není. No a Italové tyto opatření z mého okolí všichni přijímají, dodržujeme ten odstup, uvědomujeme si, že můžeme být nakaženými, tak jako naše nejlepší kamarádka nebo naše vlastní dítě. Je to limitující. Někdo se mě třeba ptá, jak to budeme vůbec teďka dělat finančně. Mí kamarádi, co měli menší obchůdky, tak mi řekli, podívej, radši budu mít na kontě nula a budu mít tady vedle sebe pořád rodiče a zdravé děti. Tak takhle už k tomu přistupují Italové, že si uvědomují závažnost tadyhle té situace. Je to extrémně limitující, Italové jsou hodně společenští, chodí rádi do baru, ale... Italové se taky rádi objímají, že třeba mají takový ten kontakt mezi sebou, takže to je taky limitující. Ano, to byl trošku pro mě, neříkám problém, ale bylo to takové trochu zvláštní, když se lidé objímají na ulicích, ale teďka v tom cítím takovou tu soudružnost. Jo? Já si myslím, že jim je to líto. Jako včera jsem se viděla s kamarádkou a řekla jsem si, já už se nemůžu dočkat, ještě prostě obejmu. Je to problém. Je to problém, pokud se vidíte s někým, s kým jste byli zvyklí, jo, mít ten kontakt. To třeba si lidi ani neuvědomí, že když jste v kontaktu s někým blízkým, on vám ukáže video na svým telefonu, vy se na to koukáte ze vzdálenosti metru, předtím byste si k tomu člověku normálně sedl, vzali byste si ten mobil do ruky. Teď už to takové není. Včera jen taková moje úvaha, jdete nakoupit, přijdete domů, vydezinfikujete si ruce, položíte si tašku na stůl a pak vás napadne dobře, ale co když ten vir mám i na té tašce, co když ho mám na balení, jo, třeba jogurtu a podobně. Ano. Takže ono to uvažování pak se tam strašně mění. Tou situací, kterou vy žijete, je to nepochopitelný, dokud ji neprožíváte. Já si myslím, že Češi konečně teďka začnou jakoby jinak trochu uvažovat. Změní se určitě chování i lidí touhletou situací, jo, pozitivní. Ta situace není jednoduchá, je drastická, ale doufám, že aspoň nás lidi to trošku probere a uvědomujeme si ty hodnoty, jaké máme.
My se tomu budeme samozřejmě věnovat ještě o cosi později, ale proč jsou zavřená třeba ta fitka a posilovny? Nejenom proto, že to nejsou životně nezbytné podniky, ale musíme si uvědomit, že v posilovnách se lidé extrémně potí a koronavirus je respirační onemocnění, takže je přenositelný kapénkami, které se vážou na prachové částice poletující ve vzduchu. Takže agresivní pot ve spojitosti s vydechovanou tekutinou, to je jako pračka vzduchu, která projde plícemi každého z nás, všech osob v místnosti. Takže ty posilovny a fitness centra jsou velmi náchylné k tomu přenosu koronaviru a nehovoříme ani o veřejné dopravě, uzavřených prostorech ve vagonech a tak dále. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme. Měli bychom si uvědomit, že vlastně i tyto podniky jsou extrémně náchylné k tomu přenosu koronaviru, ale lidem je dokonce doporučované nechodit do práce, které nejsou pro chod státu nezbytně nutné, ale hypotéky, složenky i potraviny se platit musí, takže pro malé a střední podnikání stejně jako pro běžné obyvatele jsou důsledky této dramatické situace přímo decimující. Kde si jsem zaznamenal informaci, že v České republice banky pozastavují splácení půjček, hypoték a také snad i exekucí, mám takový dojem. Je něco podobného v Itálii? Zaznamenali jste něco takového, Teresko? Ano, zaznamenali, čekáme s nadějí na dekret, který pravděpodobně bude vydán tento víkend, to znamená během dneška nebo zítřka. Plánuje se, nebo je to návrh pozastavit veškeré tady tyhle ty platby, protože samozřejmě tato situace má na ekonomiku neuvěřitelný dopad a bohužel nemáme na ní v tuhle chvíli řešení. Jako nevíme, kdo za nás ty složenky budeme platit, když nechodíme do práce. Takže momentálně vláda řeší to, že se veškeré platby tohoto rázu pozastaví. Takže aspoň tak, no, doufáme. Protože tím pozastavením plateb dojde vlastně ke zhroucení celého bankovního systému, protože ty platby jsou navzájem na sebe vázané. Jeden splácí druhému, druhý třetímu na základě těch peněz, které mu došly od toho prvního subjektu a tak dále. To znamená, celý tento systém nebo architektonický systém se bude postupně hroutit. To je právě to riziko, do kterého se nikomu příliš moc nechce. Jak dlouho tento stav probíhá, Marky, v oblasti v rámci této karantény, které zrovna teď čelíte nebo kterou procházíte v Itálii? Já teďka už ty dny mi opravdu tak strašně splývají, ale myslím si, že my už to prožíváme takhle natvrdlo těch 14 dní. Ten týden určitě 100%, kdy jsme spadli do té červené zóny. Já jsem v ní byla mezi prvníma, pak druhý den se to rozšířilo prakticky na celou Itálii. Takže ta situace se tady hrotí ze dne na den. Je to takový pocit, že vy nevíte, co bude. Jo? Nevíte, co bude, co se dál bude vyvíjet. Jak já jako teďka nevím, jestli třeba k té ekonomické situaci, teď opravdu každý sáhne do svých zásob, musíme se postarat o sebe, být zodpovědní vůči okolí a těch 14 dní už je to takový i nátlak na tu psychiku. No, tak já ale obdivuju strašně moc Itálii, že vymýšlí různé akce, aby ty děti zabavili doma, teď se tady maluje duha a podobně, jo. Těm akcím se potom dostaneme, jak zabavit děti doma, protože děti nemohou, jako třeba v České republice, ani vůbec ven. Děti vlastně v Čechách můžou ven, zatímco v Itálii musí být také s rodiči zavřeni doma mezi čtyřmi stěnami. Takže tento stav se děje na celém území Apeninského poloostrova. I na Sicílii, Sardinii, prostě úplně na celém území Itálii. Ano, potvrzuji. Jo, a jestli bych jenom mohla, my tady spíš máme teď takový jiný problém, že se to rozšířilo v Lombardii, to je okolo Milána, tam byla největší vlastně množství nákazy. Stalo se to, když nás uzavřeli do té červené zóny, hodně lidí odcestovalo. Vrátili se právě na tu Sardinii, na Sicílii a podobně. Tam je velký problém, že tam to zdravotnictví není tak vyvinuté, nebo je jo, v takhle velkém množství, není tam tolik nemocnic. A teďka, když si představíte, víte, že vlastně byli to italové turisti, kteří se dostali dolů, tak teďka se očekává, že tam bude boom té nákazy. Jo? Proto oni rozhodli, že dají do té karantény celou Itálii. Tohle je ten důvod, že my jsme byli rozděleni na dvě půlky a ta nemoc se šíří lidmi a šíří se tím cestováním. Takže teďka už je kompletně celá Itálie, včetně ostrovu. Chtěl jsem se zeptat, jak se kontroluje, kdo se vyskytuje venku a kam má namířeno, jsou vydávaná teda nějaká povolení, jak se distribuují například. To si lidé mohou vytisknout sami, protože myslím, že Marky nebo Tereska tady zmínili právě ty auto. Teď sem nevybavím ten přesný název těch povolení. Ano, povolení samozřejmě koluje na stránkách vlády. Mají ho i u sebe policie republiky i vojáci, takže pokud
pokud ho nemáte sebou, nebo někdo z nás nemá sebou, můžeme ho vyplnit přímo tam u nich, jak nás zastaví, prostě, jak nás kontrolují. V menších městech kontrolují policejní hlídky, ve větších vojenské. Armáda. Armáda, Berou se tato dramatická opatření, aby lidé seděli doma a nezhlukovali se velmi striktně, anebo je ze strany úřadů spíše benevolentnější přístup a spoléhá se spíše na zodpovědnost lidí? Protože dříve byla vydaná vládní doporučení, co nejvíce se zdržovat doma, necourat po návštěvách, do obchodních center, do restaurací nebo na prostranství, na kterých se soustředí mnoho lidí pohromadě. A tato doporučení dřívější se po určité době změnila na vládní nařízení nebo vládní příkazy. Jak je to tady s kontrolou dodržování těchto vládních nařízení? Je to, řekli byste, velmi přísné, Marky? Je, já myslím, že to určitě je přísné. Jak já žiju na takové větší vesničce, tak zatím já jsem tady ty kontroly úplně nevnímala. Myslím si, že je to na zodpovědnosti hlavně těch lidí. Ale co sleduji v televizích, tak vím, že třeba v Miláně je to velký problém i psychicky, jo, zůstat doma, zavření doma, ale najdou se nezodpovědní lidé, kteří do těch ulic vyráží, chodí na procházky a tam si myslím, že je to důležité a je to opravdu jako striktní, aby ta policie tam zasáhla, ale myslím si, že lidi by si hlavně měli uvědomit, že to je otázka nás všech a nemusí nás tady hlídat armáda, tak jak nám to říkají i politici, měli bychom mít tu zodpovědnost, ale ano, kontroluje se to a je to správné, já s tím souhlasím, je potřeba, aby jsme byli zodpovědní všichni. Bohužel už bylo vydáno 2000 trestních oznámení za nedodržení příkazu zůstat doma. Takže, jak říkala Marky, je to přesně hlídané a kontrolované a prostě bohužel někteří to nedodržují. Apelují na nás všichni, ať samozřejmě zapojíme hlavu a zůstaneme doma. A bohužel ještě to není úplně stoprocentně respektováno. Takže městy projíždějí hlídky, policejní hlídky a kontrolují, aby lidé zůstávali doma, necourali na zdař. Bůh je vidět v ulicích také italských měst i armádu, vojáci, kteří vymáhají dodržování nastavených pravidel, kontrolují pořádek ve městech. Kontroluje se namátkově třeba i teplota osob, které se pohybují venku, anebo to vůbec ne, protože my jsme si povšimli něčeho podobného na hranicích České republiky. Tak to v Itálii probíhá i ve městech namátkově nebo vůbec? Marky? Tak tohleto já úplně přesné informace nemůžu vám podat. Co jsem slyšela, vím, že když někdo vstoupí do obchodního centra, měli by mu teplotu kontrolovat. Mě osobně zatím nikdo teplotu nekontroloval, ale můžu říct, že já jsem byla venku tak půl hodiny a šla jsem jenom do lékárny, takže já s tím osobní zkušenost nemám. Nikdo z mých známých mi to zatím nepotvrdil, ale vím to, že se to dělá, kontroluje se to. Samozřejmě, že na hranicích tak ty kontroly by měly být, ale myslím si, že nám to tady tak bylo řečeno, že i když vám kontrolují ten doklad, jo, tak tu teplotu vám určitě zkontrolují a je tu i zákaz vycházení z domu, tam existují i penále, pokud máte teplotu 37,5 stupně, vy z domu nesmíte, jo, tohle to je další takové opatření, takže tu teplotu si myslím, že vám určitě kontrolují, jo, já s tím zkušenost nemám, ale je to stoprocentní, že je to prostě v zákoně, pokud máte 37,5, tak porušujete zákon a ohrožujete tím zdraví těch dalších lidí, takže je to určitě pravda, že ta teplota se kontroluje. Existují v Itálii nějaké nouzové linky, na které mohou lidé volat v případě podezření na nákazu koronavirem? Teresko? Ano, existují a samozřejmě všichni jsme vyzýváni, pokud na sobě cítíme příznaky koronaviru, zůstat doma a kontaktovat v prvé řadě nouzové linky, kde samozřejmě nám poradí, jak se dál postupuje a léčí nebo může léčit nákaza. Samozřejmě jsou to linky, které se využívají jenom tady z tohohle důvodu. Existují i různé stanoviště, stany před nemocnicema, kde nemocní jsou ošetření, je rozhodnuto, kdo půjde do nemocnice, kdo půjde do domácí karantény. A díky bohu jsou vystaveny i zelené linky s psychologickou pomocí. Dnešním vysíláním nás provází Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna, 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km na sever od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Popídáme si o dopadech pandemie koronaviru v Itálii na praktický život. Od mikrofonu má zdravý Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač, po písničce pokračujeme dál.
přál hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna 140 km jižně od Benátek a nebo chcete-li 70 km severně od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Ne každý má osobní automobil k tomu, aby se mohl dopravit na místo určení, ať se jedná třeba o důležité pro chod státu nepostradatelné pracovní pozice, nejenom co se týče doktorů a lékařského personálu v nemocnicích a na pohotovostech. Funguje ve městech v Itálii veřejná doprava, autobusy, tramvaje, někde i metra, Marky? Myslím si, že tohleto je velice omezené, ale hromadná doprava zatím ještě funguje. Jo. Tohleto ano, autobusy vím, že ještě jezdí. Je to z toho důvodu přesně, že v Itálii většina lidí automobil má, ale aby byl garantován vlastně doprava do zaměstnání, tak hromadná doprava ještě funguje. A funguje to pouze ve městech uvnitř měst, anebo i meziměstské linky jsou v provozu? Tohle to vám úplně nemůžu přesně říct, ale myslím si, že i ty meziměstské zatím fungují. Myslím si, že je to velice omezené, ale myslím si, že zatím ano, ale nemohu to prostě úplně potvrdit. Teresko, tvůj komentář, víš o tom něco více? Ano, je to, potvrdím, že veškerá doprava městská je omezená, ale ještě funguje, takže nevím přesně, v jakých kritériích funguje, ale omezená rozhodně je. Něco podobného, jako třeba v České republice jezdí i ve všední dny podle víkendového grafikonu, tak něco podobného je se v Itálii, že? V tuto chvíli si myslím, že je to upravené ještě jinak, ale nemůžu to potvrdit. Jak je to se samotnými městy? Jsou i jednotlivá města v omezených, izolovaných karanténách, nebo jsou pouze zavřené italské hranice pro celou zemi, ale uvnitř žádné ostrůvky karantén neprobíhají teď už, na rozdíl od stavu, kdy ještě hranice zavřené nebyly? Marky. Myslím si, že teďka už je celá Itálie v karanténě. Shodou okolností mám i bratra, který žije v jiné části Itálie, a i kamarády, kteří jsou rozeseti po celé Itálii, takže s něma komunikuju. Všichni mi potvrdí, že ten stav je všude naprosto stejný. Ty pravidla už teďka platí pro celou Itálii, tak už to není, že by byly ohraničená určitá města, tak jak se to pokoušeli udělat a jak uzavřeli velikou červenou zónu, druhý den do toho už spadla celá Itálie, takže ty pravidla se vztahují kompletně na celou Itálii. Právě než byla celá Itálie uzavřená do karantény, tak vojska uzavírala do izolace některá jednotlivá městečka a města, aby zamezila rozšíření ohnisek koronaviru do dalších oblastí. Ale ještě před několika dny na tato drakonická opatření lidé ještě nebyli vůbec připraveni v čase, kdy omezení pohybu v Evropě bylo pro nás zatím něco obtížně představitelného. Jak to většinou lidé snášejí? Protože, jak jsem zmínil v úvodu, je to výrazný nápor na lidskou psychiku. Konec konců vy jste to potvrdili. Jak to snášíte vy a jak vaši známí nebo přátelé kolem vás? Jak s nimi kontaktujete na sociálních sítích a tak dále? Terko. Já díky bohu a i má rodina, mý přátelé, snažíme tady tuhle situaci dobře, snažíme se neklesat na mysli, snažíme být se spolu a snažíme si tady tenhle čas nařízený být doma a společně nějakým způsobem užít, protože nic jiného vlastně v této situaci ani dělat nejde. Je to na jednu stranu takové řešení, kde se člověk cítí bezradný, protože by rád pomohl, rád by něco udělal, ale musí si uvědomit, že to, že zůstane doma a nebude se vystavovat riziku, nebude vystavovat riziku další lidi, je právě ta veliká pomoc, kterou můžeme donést celému státu a celému světu. Takže my věříme tady v tohle, věříme, že tady tímhle ústupkem, kdy prostě máme spoustu zákazů a musíme sedět doma, že to zvládneme a že se to brzy zlepší, tato situace. Snažíme se držet nad vodou telefonáty, internetem a všemožně zprávama pozbuzujícíma. Snažíme se zabavit samozřejmě a snažíme se nemyslet prostě i na ekonomický dopad, který to takováhle situace bude mít. Takže momentálně se držíme nad vodou tady takovým způsobem. No. Teď mě napadlo, že mobilní operátoři si asi za této situace jako jedni z mála musí mnout ruce nad zvýšením počtu telefonátů, a to znamená samozřejmě i penězi, které jim lidé zaplatí pro to, aby mohli telefonovat neomezeně, ale samozřejmě ten internet samozřejmě tvoří velmi výraznou složku pro to, aby lidé mohli bezplatně telefonovat jenom v rámci internetu, respektive v rámci tarifu, který za něj platí. Markéto, tvůj komentář.
Jak to zvládáš k mé ty jako situaci, významný? jak já to zvládám, tak můžu potvrdit, že i pro mě to byl šok nepředstavitelný. Uzavřená města vojskem, zrušila se letecká doprava, já létám velice často. Bylo to takové nepochopitelné, ale člověk se s tím dokáže srovnat. Já nemůžu popírat, že bych neměla jakoby strach. Strach máme všichni. Ta situace je náročná na psychiku, nepanikařím, snažím se to brát tak, jak to prostě je. A jak právě říkala i Tereska, my to chápeme a je to až zvláštní, kdyby vám někdo řekl, dostanete se do karantény, nebudete moc víc domů, nebudete prakticky moc nic, tak by se asi každý zbouřil, ale my už tady všichni chápeme, že ta situace je tak vážná a jsme za to dokonce i vděční, že stát se takhle zachoval a myslím si, že i Češi by to takhle měli přijmout. No a k tomu, co my doma děláme, ten internet už je přetížený, vidím to na mém synovi, který je věčně, hraje hry, dělá úkoly do školy, takže ten internet a to propojení je teďka velice vytížené, jo? Ale zatím to funguje a můžu vám říct, co mám takhle zprávy, dokonce se dělá i fitness online. Dá se teďka tou technologií toho udělat strašně moc, že se napojí a dokonce 40 lidí může komunikovat. Vím, že takhle dělají jogu, dělají takhle různé akce a myslím si, že to je moc pěkné. Takhle se dokonce i propojují děti, aby se nenudili, aby vytvářeli různé věci, tak i paní učitelky ve školách tady vymýšlí různé věci, aby ty děti nějak zabavili. Myslím si, že teďka každý musí si něco vymyslet, jo? Co by měl dělat a já jsem teda dneska si tady od mého známého, který bydlí hnedka tady vedle mě, ho požádala, aby mi někde sehnal barvu, tak já se pustím do líčení, jo, tak aby jsme se nezbláznili, tak vymýšlíme, co se dá a tohle vám můžu říct, že na jednu stranu je krásné a opravdu mě toho to dojímá, jak se ty Italové teďka chovají, jak tady je takové to souznění, pomáhat si navzájem a to na celé té smutné situaci je pěkné. No. Tak se můžete obě dvě nalíčit, vyměnit si barvy a potom vaše fotky můžeme umístit na obrazovku na tento pořad třeba. No a ještě vám řeknu takovou vtipnou věc. Myslím si, že tadyhle po tomhletom měsíci takhle čisté byty, vyleštěné, asi už jako nikdy v životě mít nebudem, protože opravdu teďka jediná věc, co nám zbyde, tak uklízet a dělat tohleto, na co jsme předtím neměli čas. No. Tak přesně tak, všechny šmouhy, které se objeví na stole. Ano, ano, ano. Dělala už jsem to i předtím, ale jelikož já jsem na mateřské dovolené s malou dcerou, takže pro mě díky bohu to nebyl asi takový drastický šok jako pro člověka, který je workaholik, třeba pracuje 14 hodin denně, lítá letadlem 3x do týdne, takže já to asi i z toho důvodu beru trošičku jinak. Chtěla jsem říct, že je to takový paradox, no, že teď, když musíme být doma a máme nařízeno nic nedělat, tak se nám pročistilo krásně ovzduší, není prostě provoz, je všecko úplně ideální kondice, kterých si prostě venku nemůžeme ani užít. A to je takový paradox. No. Spousta lidí z nás si vždycky stěžuje, jak moc chodí do práce, jak moc je povinností a že už se to nezvládá být s dětmi, s rodinou a tak dále. A teďka je toho času najednou prostě strašně moc a věřím tomu, že spousta lidí pořádně ani neví, jak ho má využít a díky bohu, že existuje internet a že jsou takové skupiny, jak říkala Marky, které prostě zavádějí cvičení online a různé aktivity, protože věřím tomu, že z hektického života přejít z jednoho dne na druhý prostě do nic nedělání je kolikrát strašně obtížné. No. Právě člověk, který je činorodý, který je zvyklý se pohybovat v terénu stále co si dělat, tak je to opravdu velmi obtížné se přetransformovat a jak si přeorientovat na ten poklidnější. Já si myslím, že spousta lidí si udělá pořádek nejenom v mezilidských vztazích, ale i pořádek ve své domácnosti jako takové. Každopádně převládá mezi lidmi v Itálii spíše obviňování a nevraživost vůči sobě, nebo to mezilidské a sousedské vztahy, tato atmosféra, toto klima spíše stmelilo a utužilo, lidé k sobě začali být ohleduplnější, navzájem si pomáhat. Jak byste to viděli, Marky? Já si myslím, že právě ano, že to tak je, že teďka v mém okolí, já jsem nikdy tady necítila nějakou nevraživost, jo, a jako ani vůči cizincům, vůči nikomu, ale teď si myslím, vidím to, je to fakt takový semknutí, jak jsem říkala, mě to až dojímá, ty lidi tady v mém okolí jsou strašně ohleduplní, my se na sebe, když se někde potkáme na ulicích, teď už máme roušku, tak to vidět není, ale ještě když jsme tu roušku neměli, tak jsme se na sebe usmáli takovým tím krásným úsměvem, že zase bude dobře, jo, takový ten soucit, takový to soucítění.
my si uvědomujeme, že jsme na tom všichni úplně stejně, tak tady není čas na nějaké obviňování a my nehledáme ani viníka, popravdě. Teď si myslím, že tohle to už jde úplně mimo. Teď máme velký problém a je potřeba, aby jsme se chovali civilně. Já jsem se popravdě tady tohodle bála, aby nevznikaly právě tohoto obviňování, taková ta nevraživost, a tady se to zatím neděje. Vidím to na sociálních sítích v Čechách, možná, že i na Slovensku je to, ano, on si byl zaližovat a tam tohle to mě trošku bolí, jo, jako je to tak, lidi musí být teďka extrémně zodpovědní, ale vy už jste na to připravení v Čechách. Tady v Itálii ta připravenost nebyla, my jsme do toho prostě spadli a naučili jsme se s tím žít, teď se to budou muset naučit i lidi v Čechách takhle asi řešit. Tam právě vznikl ten problém s těmi, kteří najust museli do těch Alp, do těch italských Alp, i když na ně vyskakovala všechna varování ohledně rizika koronaviru přímo i z lednice, nejenom z médií, prostě úplně odkudkoliv, oni přesto museli do té Itálie jet, protože nikdo je se nebude omezovat. To jo, takže tam je spíš ten problém identifikovat ty lidi, kteří skutečně mohli si odříct lyžovačku v Itálii, a lidi, kteří tam najust museli jet, protože přece to řekl Babiš a oni ho přece nesnáší a nebudou ho respektovat a nebudou se řídit podle vládních nařízení, které třeba vydala vláda v čele s Andrejem Babišem v České republice a tak dále. Takže to je spíše ten problém, jak si nevraživost může vznikat pro jednotlivce nebo vůči jednotlivcům, nikoli proti jaksi celkovému národu, to znamená Italů a tak dále, ano, protože tohle to italská chápu, vláda a to občané chápu. S tím nemají vůbec žádné zkušenosti a neměli s tím zkušenosti, takže nikdo jim nemůže vytýkat, jak byli nebo nebyli připraveni. To je velký omyl. Teresko. Ano, potvrzuji velkou sounáležitost. Italský národ je soudržný, takže ji tady vyjadřujou. Já si myslím, že opravdu už nikdo se nezabývá tím, kdo, kdy, jak a proč. A doporučuji to hlavně i v Česku, protože je to nesmyslné plýtvání energie. Takže to už prostě nevyřešíme, proč se to stalo, kdy se to stalo, jak se to stalo, a i kdyby jsme to věděli, tak nám to stejně ze situace nepomůže. Negativní myšlení, vztek a veškeré negativní emoce oslabují imunitní systém, to se moc dobře ví, takže právě všem doporučuji vůbec na takové věci nemyslet, nepřemýšlet nad tím. Prostě přemýšlet jenom nad tím, jak to uděláme, aby to trvalo co nejkratší dobu. Posluchač Petr, který mi psal právě teď, se ptá na situaci ohledně nouzových linek, protože já jsem se vás ptal třeba na nouzové linky ohledně podezření s nakažení koronavirem, ale co třeba nouzové linky s dobrovolnými psychology, protože spousta lidí tohle nutně povinné domácí vězení nese velmi obtížně. Není to tak jednoduché, jako když chci, tak si řeknu hurá, pohoda, zůstanu doma, natáhnu se na gauč, pustím si nějaký film, budu si brouzat po internetu, dám si volno. Ale pro všechno jsem se rozhodl dobrovolně, zatímco tady je to nařízené, takže člověku to v té hlavě šrotuje, prostupuje to tím, řekli bychom, mentálním vědomím, obrovský nápor na emoce. Jaká je situace, jaký je stav, je velmi obtížné pro lidi, kteří s tím nemají zkušenosti, se vžít do té atmosféry, do toho společenského klimatu. Takže tahle invazivní psychologie tam hraje asi velmi významnou roli. Existují tady nějací dobrovolní psychologové na nějakých linkách, kteří mohou takto na dálku zamezit některým vypjatým situacím v italských domácnostech. Marky. Já vím, že teďka Tereska to tady zmínila, samozřejmě nějaké takové linky určitě jsou. Já to s tím teda zkušenost nemám, ale vím, že už tady vznikají různá videa, dokonce i v televizi jsou různé pořady, kdy psychologové nám radí, jak tuhle tu situaci zvládnout, jak se s tím máme vypořádat, ale myslím si, že určitě takové linky budou a dají se, lidi je mohou určitě kontaktovat, protože ta situace je vážně vypjatá a jak jste správně řekl, když se do toho člověk nedostane, tak to těžko chápe. Těžko to chápe, jak je to na psychiku náročné. Já sama se snažím relaxovat, vzít si do ruky knížku, uklízet, něco dělat, ale ty myšlenky se pořád stahují tady k té situaci, pořád máte tu tendenci ten telefon vzít do ruky, podívat se, co se znovu děje, podívat se na tu televizi. Teď už to zvládám líp, ale zpočátku to bylo těžké, protože my jsme se zbudili a nevěděli jsme, co ten den zase přijde, jo? Co bude, jaké budou omezení, jak se máme chovat, co máme dělat. Tak tohle to působilo hodně na tu psychiku. Bude to těžké být zavřený doma, ale myslím si, že ty linky jsou důležité i ty pořady s těma psychologi, jako aby nám ty psychologové vysvětlili většině lidem, co mají dělat. To si myslím, že určitě ano. My jsme se ještě s Tereskou bavili včera, jaké to musí být v domácnostech, kde žena nebo muž trpí domácím násilím a teď najednou musí s tím partnerem, partnerkou být
být zavření v tom jednom bytě, nebo týrané zneužívané děti třeba, které najednou musí být zavřené pohromadě s těmi trýzniteli, co se v těch bytech musí asi odehrávat, nebo jenom takový autisté třeba, kteří jsou zvyklí na každodenní rutinu někam jít, teď najednou totální stopka. To jsou prostě situace, které člověk většinou asi nedomyslí, že, Teresko? Přesně tak, jsou to situace, o kterých se i tady velice málo mluví. Dnes ráno jsem viděla v televizi příspěvek, že opravdu strašně moc poklesly trestní oznámení domácího násilí. To znamená, že takovéhle situace samozřejmě jsou, ale nehlásí je. Lidé se rozhodli mlčet. Takže to je strašně nepředstavitelné pro mě, pro Boha, být s někým zavřená doma a nedokázat si představit nebo prostě nedostat tu pomoc. Bohužel jsou tady takové situace, jsou tady samozřejmě i autisté, kteří jsou zvyklí na své rutiny a nemůžou dělat to, co chtějí. Bohužel nemůžu podat bližší informace, protože prostě nejsou informace o tom, jak se tady takovéhle kritické situace řeší. Neví se. My jsme se třeba bavili i o drogově závislých lidech, kteří najednou nemají možnost, jak si zaopatřit přísun drog, tak to musí být šílené abstinenční příznaky, pro ně mohou začít být nepředvídatelní, vykazovat známky brutality a agrese pro své okolí, protože hranice jsou samozřejmě neprodyšně uzavřené, takže pašeráci nemohou dílery zásobovat, takže drogy ubydou, zásobování ubyde, ty drogy najednou nebudou. Nevíme, jak se to řeší. To jsou opravdu takové ty situace, které člověk z tom prvním sledu nebo z toho prvního pohledu opravdu nedomyslí. Marky, máš k tomu co dodat? Podívejte, já bych tohleto kategorii, to je můj asi tak poslední věc, která by mě teďka aktuálně asi tak zajímala, tady ta situace. Rozumím, máte tadyhle v tom samozřejmě pravdu, já si ale myslím, že právě z těchto důvodů, které mě popravdě ani nenapadly, myslím si, že tohle je právě ten důvod, proč je tady ta armáda, aby tyhle ty nepokoje nějakým způsobem byla schopná utnout, jo. Jako je to fakt, já spíš se zamýšlím na to první kategorii těch lidí, kteří mají daleko větší problémy, je to smutné, jako tohle to máte pravdu, ale já tuhle tu kategorii nevím, co bych tomu dodala. Jako pro mě to je zase já to úplně jako závažný, je to problém závažný samozřejmě, ale jako tuhle tu kategorii nehodlám se k tomu nějak vyjadřovat, no. V Itálii stejně jako v České republice jsou zavřené všechny typy škol, ovšem v České republice mohou jít děti ven, zatímco v Itálii musí děti zůstávat také zavření s rodiči mezi čtyřmi stěnami. Jak se s tím vyrovnávají, mají rodiče nějaké recepty, jak dětem co nejvíce zpříjemnit tohle nedobrovolné vězení, jak je zabavit, Marky? No, to, jak jsem se právě už zmínila i předtím, je tady nádherná iniciativa, která vznikla a já bych chtěla vyzvat i teďka všechny maminky, babičky, tatínky v Čechách, abyste začali malovat duhu, buď to na papír nebo na prostěradlo, které už nepotřebujete a vyvěšovali to. Tady je takový slogan, doufám, že to správně přeložím, duha a je tam napsaný, bude zase dobře, nebo v tom smyslu zvládneme to. Tak to se teďka tady děje po celé Itálii a to se mi strašně moc líbí. A jak jsem zmínila, jsou to i paní učitelky, které vytváří různé videa online, pracují s těmi dětmi. Jsou tady i videa na internetu, jak třeba vyrobit cokoliv, jo, co se dá. A ty děti se snažíme zabavit prostě, jak to jde. Je to problém, že ty děti se taky potřebují kamarády. Jo? Ono já si myslím, že ještě 3leté dítě dokážete zabavit sám, ale co potom s těmi, kterým je 10 a nahoru a ty už potřebují kamarády a tady je to velký problém. Nad tímhle tématem jsem se zamýšlela, já mám teda už 18letého syna, ale je to velký problém, protože i když nemůžeme chodit na návštěvy, jo, to je pravda. Ale i kdyby se ty děti někde setkaly jenom ve dvou, tak někdy to i tak může být moc. Takže tohle je velký problém ty děti zabavit, protože chtějí své kamarády. Je to smutné, my to nikdy nedoporučujeme, potřebujeme ten lidský kontakt, ale teďka bohužel ten internet je i dobrý, když ty děti se vidí na tom videu a můžou si povídat, jo, ale je to tohle, to, co jsme právě chtěli eliminovat, tak teď to tady preferujeme, no. Právě ten kontakt na těch sociálních sítích a tím telefonem, že jo. Ano, ano. Teresko, tvůj komentář také kreslíte duhu, anebo nějaké aktivity? Nekreslím, ještě jsme nenakreslili, protože se mezi tím věnujeme našim koníčkům domácím, to znamená, věnujeme se třeba vařením, hrajeme stolní hry, samozřejmě i my jsme na internetu, snažíme se zabavit i televizními pořady, anebo jenom tak si povídáme a
děláme hlouposti. Díky bohu teda máme, mám malou dceru 10měsíční a druhou 14měsíční, takže se společně dokážeme zabavit, no. Protože ta malá je prostě kouzelná a vyplňuje nám velkou část dne. Jasně. Posluchačka Ivana se ptá, to už jsme tady částečně i řešili, takže školy najeli na online digitální scénář, Skype výuky nebo točení videí s látkou, nebo učitelé zadávají dětem domácí úkoly e-mailem, které děti do stanoveného termínu posílají zpětně, zpátky. Tedy školy normálně fungují v tomto omezeném sice, ale fungují v tomto režimu. Marky. Ano, ano, je to tak. Tohle to mohu potvrdit. Syna mám na střední škole a takhle to přesně takhle to funguje. Jo, je to limitovaný tím, že ty žáci nejsou ve škole, ale učitelé se opravdu snaží a klobouk dolů před něma, protože oni museli tuhletu situaci zimprovizovat. Nikdo na to nebyl připravený, tyhle ty programy nebyly, jo. Tak řeší se to tak, že je to individuální. Každý profesor to dělá podle sebe, tak, co zvládne. A já tady to fakt beru jako úplně úžasnou věc. Nemají osnovy, oni musí improvizovat. Musí improvizovat, ale rozjelo se to. Uvidíme, jak to vlastně všechno bude, jak nám ten školní rok skončí. Nevím, jo, tohle to neví nikdo, uvidíme. A teď máte tu situaci stejnou i v Čechách a jako tady v Itálii to probíhá tak, online výuka, tak jak to jde. Asi tam bude drobný problém s omluvenkami, to ještě se musí dodělat, jestli budou elektronické omluvenky stejně jako elektronická zdravotní karta a tak dále. Nicméně paní Zuzana, posluchačka Zuzana, píše právě, že jedna ze škol v České republice, která jde příkladem, je brněnská základní škola na ulici Laštůvkova s ředitelem Ladislavem Dvořákem. Tady se podařilo žáky tříd propojit do skupin přes webkamery. Žáci se navzájem vidí, je to téměř, jako by všichni byli ve třídě. Učitel nad nimi má přehled a zadává jim instrukce, všechno je o domluvě, prostě i když ta absence tam prý byla značně vysoká, jak jsem říkal s těmi omluvenkami, ale to je trošku něco jiného. Ale chtěl jsem se zeptat, 20. nebo 25. února, nevím přesně, byl v Itálii vydaný příkaz zavření školek a škol, podobně jako u nás tady v České republice, ale rodiče to tam příliš nedodržovali, protože museli do práce a tak si ta děcka půjčovali mezi sebou na hlídání, což je vlastně téměř úplně stejné, jako by do té školky nebo školy dál chodili. Myslíš, Teresko, že tady došlo k naprostému nepochopení smyslu toho zákazu ze strany italských rodičů? Myslím si, že opravdu všichni jsme nepředpokládali vážnost situace, nedávali jsme dostatečnou tíhu prvním zaopatřením, protože nedokázali jsme si prostě představit, že nějaký takový stav může nastat. Samozřejmě byla určitá část lidí, kteří to vzali vyloženě jako nucenou dovolenou, takže party, aperitivy a různé takové společné akce. Určitě byla i skupina lidí, kteří to prostě úplně ignorovali. Takže myslím si, že s nedostatkem informací jsme bohužel podcenili zpočátku situaci. Marky, ty jsi taky zpočátku dělala party, nebo si tu situaci brala seriózně? Ne, party jsem nedělala, ale přiznávám to, že i já jsem si nemyslela jsem si, že ta situace se takhle vyhrotí a že bude tak závažná. A víte co, ono je to možná také udělané tím, že on to neviděl vůbec nikdo. Jo? Teďka už ta situace je taková, že si to všichni uvědomujeme. Dřív to bylo, teďka co s těma dětma, dokonce tady to tak bylo, že prostě ty děti se scházely, pomáhali jsme si navzájem, ale teďka, když už ta situace je tak vážná, tak teď si tu situaci uvědomuje a každý si to dítě drží doma a už se nestýkají. Jo? Ale jak to přesně řekla i Tereska, my jsme to nevěděli. On to nevěděl nikdo, nevěděli to možná ani zdravotníci, ani stát, že se to bude tak strašně šířit a že se do takovéhle situace dostaneme. Proto jsme takový model. My jsme to zkoušeli, dnes už jsme až tady. Jo, ono, nevěděli jsme, jak se ta situace bude vyvíjet, tak asi tak, no. Dnešním vysíláním nás provází Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna, 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km na sever od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Popídáme si o dopadech pandemie koronaviru v Itálii na praktický život. Od mikrofonu má zdravý Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km severně od města Rimini v provincii Emilia Romagna.
V Itálii také pracuje mnoho Jižanů na severu Itálie. Ještě tedy se vypravíme do situace před tou celostátní karanténou, protože je tu vyšší životní standard na severu, vyšší plat na severu, vyšší zaměstnanost na severu a tak dále, než na jihu Itálie. A je známé, že jsou ti lidé z jihu, kteří pracují na severu Itálie, tak jsou prorodinní typy, takové, řekněme, soudržné rodinné svazky tam panují. A to právě sehrálo tu významnou roli, když se vyhlásilo, že bude celý region Lombardie uzavřený. Co se tam začalo odehrávat, Teresko? No, hrozná panika. Všichni ti, co mají rodinu právě na jihu nebo v jiném regionu, okamžitě se dostavili na vlaková nádraží, přeplnili vlaky a snažili se utéct z regionu. Snažili se dojet za tou svou rodinou. Samozřejmě byli blokováni, protože kapacita vlaku je do určité míry, že jo? Ale samozřejmě, jak říkala Marky na začátku, spousta jich se vrátilo domů a tím pádem riziko té nákazy je i na jihu, kde samozřejmě ten zdravotní systém, jak už se podotýkalo, není na takové úrovni jako tady na severu. Takže prostě strhlo se úplně davové šílenství, abych to popsala jasnými slovy. Takže přeplněné vlaky, ale všichni se dostali nakonec šťastně. Samozřejmě nikdo jim nemůže zakázat, že nesmí se vrátit k jejich rodinám ze severu na jih Itálie. Ovšem takhle se nám ten virus krásně přenesl přes celý Apeninský poloostrov a začalo znovu další kolo šíření, protože navíc na jihu Itálie není tak kvalitní zdravotní péče, moderní vybavení nemocnic, takže tam s tím ani pořádně bojovat asi příliš nemohou, že? Já nevím, tam to bude ještě problém. Bude to tam asi problém, no. Je to pravda, bohužel nemají zdravotnictví na jihu do takové kvalitní míry vybavené jako my tady na severu. Nevím, nedokážu si představit, jak se to tam bude řešit, protože zrovna jsem se ráno dívala na mapu nákazy. Samozřejmě nejvíc je nakažených a nemocných v Lombardii, tak jak už jsme to říkali, v Benátkách nebo v okolí Benátek a v Emilia Romagna v regionu, ale už jich je X úplně prostě po celé Itálii i na ostrovech. Takže prostě netuším, jak to tam dopadne, jak to tam budou řešit, jak je budou všechny léčit, co se pro Boha stane, protože jak jste právě podotýkal, nebo jak si podotýkal, Vítku, jsou velice soudržní, velice prostě zakládají si, ano, nejenom pro rodinu, ale i pro přátele a tak dále, takže si dovedu představit, že až tak úplně ten zákaz toho vycházení, té izolace, tak jak my tady na severu asi nedodržou. Myslíš, Marky, že Jižané nejsou tak disciplinovaní jako lidé na severu právě z toho titulu, že jsou velmi jaksi žoviální, familiární pro ta přátelství, pro ty přátelé, pro výrazný kontakt se svými sousedy, přáteli, známými, kamarády. Takže tam šíření toho viru bude značně větší než třeba na severu. Podívejte, já úplně za tohle to mluvit nemůžu. Já je znám, byla jsem tam, můžu mluvit za Sardiny, tam mám opravdu i známé a komunikuji s nima, jo. Oni jsou Sardové, jsou aspoň zodpovědní. Myslím si, že oni tyhle ty pravidla nemůžu mluvit za všechny, je to obtížné. Oni opravdu se strašně rádi schází ve velkém množství, pořádají různé akce. Myslím si, že oni jsou tolerantní, ale teďka je tam právě ten problém, že tam přijelo hodně lidí z Milána a podobně. A oni si uvědomují tu závažnost, že to zdravotnictví není tak velké. Ale třeba v Neapoli věřím tomu, že pro ně to je opravdu velikánský problém, aby najednou byli doma zavření. Tam se schází na oběd celá rodina, ale to neznamená jenom rodiče a děti, jo. To je prostě veškeré příbuzenstvo, všichni známí, tam se dělá nedělní oběd ve 20 lidech, takže pro ně tyhle ty limity budou extrémní, zda je budou zvládnout, jako jestli to budou zvládat dodržovat, to vám já osobně říct nemohu, ale pro ně to určitě problém bude. Nemyslím si, že by byli všichni nezodpovědní, komunikuju, mám kamarády rozesete po celé Itálii, oni si tu závažnost uvědomují, ale jako tady ty problémy jsou, ty národy tam dole, na národy, ty lidé, ty se tam se opravdu chovají trošičku jinak než tady na severu, jo. Je to rozdílný svět.
tom chování lidským. Vy jste obě zmínili média v Itálii. Co se týče právě těchto italských médií, je nějaký rozdíl mezi oficiálními informacemi o šíření koronaviru a mezi těmi neoficiálními, protože mainstreamová média většinou nezdělují celou pravdu, úplnou pravdu za nějakým účelem, ať z důvodu nešíření, přílišné paniky, lidem to dávkují postupně ty kroky, aby z toho nezešíleli hned, kdyby jim to naordinovali všechno najednou, anebo kvůli třeba nějakým vládním nařízením a tak dále. Je tedy nějaký rozdíl mezi oficiálními a neoficiálními informacemi na internetu, když opomeneme polopravdy a různé hoaxy a dezinformace, které se šíří a ty právě umocňují a prohlubují tu paniku a hysterii. Takže to nemyslíme ty informace, myslíme skutečně neoficiální informace, které se třeba ještě do médií nedostaly a které se třeba později potvrdily. Marky. Tohle to úplně nemůžu potvrdit ani popřít. Já teda osobně sleduju televizi, tiskové zprávy a mám na internetu i hodně linků, které si otevřu a mám jich tam aktuálně asi 3 nebo 4 a řeknu vám, že ty čísla všude sedí. Jo. Tak jako jestli nám tady laboratoře zamlčují nějaké čísla a ty se nedostanou ani do téhleté statistiky, to vám říct nemohu. Vím, že se tady stala jedna věc, jeden den nedostali jsme výsledky, ale bylo nám to řečeno, že druhý den to číslo určitě stoupne z toho důvodu, že z laboratoří nejsou ty čísla aktualizovaný, že to prostě nestihli, ale zatím si myslím, že nás tady informují, je to dost možné. Je to dost možné, že některé věci zůstanou utajené, možná, že z těchto důvodů, ale osobně nevím. Třeba někdy se mohlo stát nějaká zpráva, která unikla třeba o tom, že bude tahle ta totální izolace, asi se už na to stát připravoval. Taky jsem tomu nechtěla věřit, pak tohle to nastalo. Jo? Ale úplně o číslech, tady bych se nechtěla nějak úplně do toho zamotat, vyjadřovat, protože tohle to my nevíme, jo, to jako je takové ožahavé, jestli nám něco skrývají, tak se to dozvíme, když tak později, ale já zatím mám ten názor, že ne, že ty statistiky sedí, sleduji je a sleduji i na tom celosvětovém, ale jak říkám, jo, jestli někdo ty čísla zamlčuje, tak je může zamlčet úplně všem, takže tady to nemohu úplně. Jak se všeobecně italská média staví k informování o koronaviru? Dělají i velkou osvětu třeba, jak zamezit třeba nákaze, jaká preventivní opatření by měli lidé dělat, Teresko? Přesně tak, je tady velká osvěta, hlavně teda v televizi, což je asi nejvíce používaný teďka zdroj zábavy. Mezi reklamama, před filmem, po filmu, před zábavným pořadem a tak dále, vyskočí okénko, kde jsou prostě vypsány 4-5 pravidel základních, aby jsme nerozšiřovali nebo nenakazili se nákazou koronaviru. Takže z tohohle směru jsme velice dobře informováni, bych řekla. Řekla bych, že to, jak jsme se bavili předtím ohledně zatajování, nezamlžování nebo nepravdivých informacích. Já bych osobně řekla, že to se tady teďka momentálně neděje. Možná se to dělo ze začátku kvůli zamezení paniky a jsem taky názoru, že některé věci možná mohly být komunikovány později, třeba co se týče toho uzavření Lombardie, protože oni to řekli předem a ti lidi opravdu odjížděli a tím pádem se to dostalo i na jich a tomu se podle mě neinformovanosti mohlo zamezit. Mám tu dotaz od posluchačky Evy z Prahy, z města, které je nakaženo nejvíce, tam těch případů ohledně nakažení koronaviru je hlášeno nejvíce z celé České republiky, ale ty dotazy se samozřejmě množí, je toho plný český internet. Když hovoříme o těch preventivních opatřeních, jedním z nich jsou obyčejné roušky. Roušky jsou pro nakažené, aby nešířili nemoc, za to respirátory naopak slouží pro zdraví lidí, aby virus nevdechli. To je jenom na vysvětlenou. Nicméně vláda v České republice, a to se dostáváme právě k těm dotazům mnoha posluchačů, vláda v České republice prozřetelně zakázala prodej roušek i respirátorů soukromým osobám, respektive civilnímu obyvatelstvu, jsou dostupné pouze ve zdravotnických zařízeních a v pečovatelských ústavech. Jak je to v Itálii? Jsou tu roušky a dezinfekční gely třeba široce k dostání v lékárnách, Marky? Nejsou a to vám potvrdím. Já jsem si roušky objednala jsem si i gely už před týdnem. Je to absolutně nedostatkové zboží. A já ještě jenom řeknu, Vítku, to, co jsi teďka řekl, tohle nám tady říkali zpočátku, že rouška je jakoby nesmyslná, že nám nezabrání koronavirem.
Teď dokonce i doktoři a lékárníci nám radí, aby jsme si vytvořili roušku sami z prostěradel. Jo, kolují tady různá videa, jak si roušky máme vyrábět sami. A říkají nám, že teď už je lepší na té puse mít cokoliv, než nemít vůbec nic. Já popravdě jsem se tomu taky musela smát, když jsem viděla ze začátku lidi, jak tady chodili, hlavně na letišti se mi to stalo, protože jsem se na letišti ocitla, když to tady zrovna propuklo a vracela jsem se rychle z jedné cesty, tak se mi to přišlo taky komické, ale právě teďka lidi mi taky říkají, že ta rouška nepomůže, ale my musíme chránit sebe a i chránit se od toho okolí, takže tady jde o tu zodpovědnost tím, že ty roušky nejsou, tak se podívejte, že jsme došli tak daleko, že si to vážně šijeme sami z prostěradel, z různých dalších věcí, ale jsou to rady doktorů a lékárníků, není to někdo, kdo si to vymyslí a bude to tady šířit a že si šije roušku na koleně, jo. Takže ta situace dnešní je opravdu takováhle, je to drastická situace. A je to efektivní šít samostatně prostěradla, respektive roušky z prostěradel, je to efektivní v rámci zamezení šíření toho viru, stačí k tomu jakákoliv látka, nebo jsou doporučované nějaké konkrétní látky, ze kterých ta nákaza se zamezí ze 70-80% třeba, nebo jak to je? Je to úplně jedno, z čeho to šiješ? No, Marky. Asi úplně jedno to nebude. Já jsem slyšela popravdě video jedné paní doktorky a viděla jsem i videa lékárníků. Vím, že ono vám to přijde směšné, dokonce byla doporučována i papír, jako který se používá, když pečete, jo. Ale jsou tady různé věci. Je to potřeba, aby jsme zamezili vlastně té kapenkové infekci. Ono vás to nezachrání na 100%, ale přece jenom nedostanete tu dávku v tom velkém množství. Takže tady je spíš zamezit ten kontakt s lidmi, ať jsou zdraví nebo nejsou zdraví, dodržovat si ten odstup. A jako vážně ta situace je tak drastická, že to prostěradlo pak máme vyvařit. Jo. Jsou tady různé videa, já bych se k tomu úplně nechtěla jako, jo, dávat informace, ale ta situace je taková, že se snažíme improvizovat a snažíme se improvizovat i ty roušky. Třeba jsou i různé videa v Čechách, vím, že to taky je, že se dá dezinfekční gel na ruce vyrobit. My jsme to zkoušeli se synem, že si koupíme ingredienty a zkusíme to sami. Tohleto zboží i na výrobu je tady extrémně nedostatkové, prostě neobjednáte to ani online, jo. Takže ta situace je tak drastická a je tady. Takže než aby lidi chodili bez nějaké ochrany na pusu, tak vytváří ty roušky, z čeho prostě jde, z čeho jim ty lékaři doporučí. No. Takže ta situace. V České republice se vynořily hyeny skutečně, kteří 50x50násobně předražují roušky, které potom dodávají následně do nemocnic. Tuším, jsem zaznamenal, co si o nemocnici v Podolí, která si stěžovala, že právě tam jsou takovéto problémy. Objevují se informace, že roušky standardně nezabrání nakažení koronavirem i dalšími virovými onemocněními. Navíc po zhruba 4 hodinách rapidně ztrácejí svou účinnost. Máte nějaké informace, které by zpřesňovaly, jakou skutečnou roli hrají roušky v zamezení nákazy koronavirem, třeba co jste zaslechli v médiích, a nebo jaké jsou tvé zkušenosti s rouškami s jejich nedostatkem, Teresko? Nemám bohužel zkušenost ohledně typu roušek, jaké roušky a tak dále. Samozřejmě potvrzuje to, co říkala Marky, z roušky, to je asi teďka tady k nedostatkové zboží, tak jako antibakteriální gely, ale je taky fakt, že je používáme méně, protože jsme doma. Doma roušky nenosíme, doma si ruce myjeme, takže určitě používáme méně gelu, takže díky bohu, co se týče takových nějakých předzásob, co jsme měli, jsou dostačující na takové ty nucené vycházky do obchodu a zpátky, že jo. Samozřejmě o rouškách říkali, jak říkala Marky, že nám jako až tak nezabrání, nebo jak říkáš ty, ale určitě to pomůže společně s dalšími pravidly. To znamená, že je strašně moc důležité dodržovat minimálně metrovou vzdálenost jeden od druhého. Takže v té vzdálenosti si myslím, že rouška má smysl. Posluchačka Sabina od Karlových Vár nám píše, že mnozí přirovnávají koronavirus k obyčejné chřipce a tím, jak si zlehčují a podceňují probíhající opatření kolem epidemie tohoto viru. Jiní se dokonce cynicky vysmívají všem preventivním opatřením, jsou mladí, jsou namachrovaní, jsou arrogantní, jsou sebevědomí. Myslíte, že si ve skutečnosti tvoří tito lidé určitou psychologickou bariéru jako obranný mechanismus, aby si nemuseli připustit, že je to skutečný průšvih, skutečná pandemie,
že jde o reálnou katastrofu, která je kolem nás, Marky. Já si myslím, že tomu tak je. A jestli budu mluvit za sebe, taky jsem se tím tak jakoby uklidňovala zpočátku, jo. Uklidňovala jsem se tadyhle s tím a taky jsem hledala na internetu různá čísla. Bylo nám řečeno, že na chřipku umírá strašně moc lidí, ale ještě my jsme nevěděli, co vlastně přijde. A teď ty procenta už se daleko liší. A je to tak, že lidi chtějí, jo, nechtějí tomu věřit, nechtějí věřit téhleté situaci, no ale bohužel my tady zatím máme tu statistiku takovou, že úmrtí je od 60 let nahoru. Stále nám se opakují, že není to úmrtí na koronavir, ale v souvislosti s dalšími patologiemi. Bohužel netýká se to jenom těch starých lidí. Na přístrojích máme tady dva případy uzdravených mužů kolem 40 let a oba dva byli v krizové situaci, oba dva byli napojeni na přístroje. Uzdravili se, dostali se z toho, jsou to naše takový ty první uzdravení, takže ten koronavir napadá kohokoliv. Právě další problém je ten, že jsou zde i děti, dostávám hodně otázek i na tom, jak jsou na tom děti. Děti mají buď to lehký průběh, nebo se to u nich ani neprojeví, což pro mě osobně je taková trochu jako by uklidňující zpráva, ale oni jsou nosiči, jo, takže nejsme imunní prakticky nikdo a pokud si tohleto uvědomíte, tak tu situaci už na lehkou váhu neberete. Z začátku je taková ta tendence, ano, oni jsou staří, oni jsou nemocní a přesně, jak si to Vítku říkal, ale ta situace s nástupem toho času, vidíte, že ten mladší organismus přijde na řadu v uvozovkách později, jo, protože ten vir, ten nemocný organismus napadne dříve. Ale ta situace je taková, že my už teďka jsme si vědomí toho, že není nikdo imunní, netýká se to jenom starých nebo nemocných lidí. Ano, k tomu se ještě dostaneme podrobněji. Já jsem si dokonce ještě povšiml, že někteří lidé, kteří se nejsou asi schopni vyrovnat s tou tvrdou realitou, zpracovat ty věci psychologicky, začali útočit i na vás a už jenom to, že informujete o závažné situaci na Facebooku, stačí, aby vás obvinili z toho, že přispíváte k rozšíření a prohloubení paniky a hysterie i v dalších oblastech, že máte prostě zůstat doma, abyste se na ulici nepotkávali s přenašeči. Co byste těmto lidem vzkázali, Teresko? Já bych jim určitě vzkázala, ať tady tohle neberou na lehkou váhu, ať jsou vděční, že ty informace mají, protože jak jsi říkal, je to velice podobné chřipce a myslím si, že díky dezinformovanosti tady zpočátku spoustu příznaků koronaviru jsme podcenili a brali jsme je opravdu jako obyčejnou chřipku. Takže bych ráda vyřídila tady těmhle lidem, že jsou v tom taky. Všichni jsme na stejné lodi. Všichni jsme na lodi, která a prostě riskuje, že se potopí. Takže jim doporučuji prostě být doma a neřešit to. Jednou provždy poslechnout někoho, kdo s tím má více zkušeností, nebo už jenom vládu, nebo udělat to prostě pro lásku sám k sobě, k bližním, nebo nevím pro co prostě, ale vzkazuji jim to, ať to každopádně nepodceňují. Je to asi něco podobného, jako kdybyste informovali o tom, že je dobré se preventivně rozhlížet na přechodu, aby nás nezajelo auto a oni do vás začnou pušit a kopat, že vytváříte paniku s přejetí automobilem, takže je vlastně dobré se nerozhlížet. Aspoň tak bych to metaforicky přirovnal, co ty na to, Marky. Ty máš také zkušenosti s těmito lidmi, kteří na tebe útočí jenom prostě proto, že informuješ o těchto záležitostech z Itálie, z červené zóny. Bohužel ano, ale můžu vám říct, že dnes už se nad takovými komentáři jenom usmívám. Myslím si, že ty lidi, kteří mě nazvou hysterkou a která šíří paniku, tak mají větší strach než já. Takže je mi jich i spíš líto. Neberu si to nějak osobně. Někdy vás takové ty komentáře fakt zvednou ze židle. Někdy se řeknete, jestli tohle to je vůbec možné, ale je to taková ta psychologie lidí, jo, vyjadřuje to jejich chování. Já se na nikoho nezlobím a můžu vám říct, že někdy některé ty komentáře, pokud jsou slušně napsané, tak se řeknu, ano, oni ještě neví, protože já bych se třeba chovala stejně, kdyby mi tohle to ukázal nebo o tomhle mě informoval někdo před tím týdnem. Ale tehle těch lidí je málo a naopak je ta druhá skupina, která je obrovská oproti tady těm, kteří mě kritizují a vidím, že tam lidem to pomáhá. Otevírám to oči a jsem ráda, že to dělám, protože si myslím, že spousta lidí teďka bude víc informovaná a bude víc připravená na to. Jo? Bude už teďka najednou mají tu realitu, je to tady a není to takové to potlačení něčeho, co se nemůže stát. A my, když jsme na určité krizové situace, aspoň z mého pohledu, připravení, tak my se s nima vyrovnáme,
daleko líp a daleko líp je dokážeme přijmout, pokud my tu hrozbu reálnou známe. Jo, pokud ne, tak to bagatelizujeme, ale děláme to všichni, dělám to i já. Jo. Pokud nejsem přesvědčená, že ta hrozba tady je, tak to je lidská taková povaha. Máme tendenci to potlačit, neexistuje, to zavřeme oči. Ten problém tady je a my to oči teďka zavírat nemůžeme. Dnešním vysíláním nás provází Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna, 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km na sever od města Rimini v provincii Emilia-Romagna. Popídáme si o dopadech pandemie koronaviru v Itálii na praktický život. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač, po písničce pokračujeme. Dál, hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km severně od města Rimini v provincii Emilia-Romagna. My jsme se tady bavili o mediální osvětě, která by měla být prováděna, když pohlédneme na shrnutí, abychom tu osvětu dělali i my tady na Svobodném vysílači. Když pohledeme na shrnutí lékařských závěrů ohledně šíření koronaviru, tak i hned pochopíme paniku po celém světě, protože úmrtnost COVID-19 tvoří až 3%, což je až 30krát vyšší výskyt než u běžné sezónní chřipky, jejíž úmrtnost tvoří pouhé 0,1% z celkově nakažených. Navíc chřipka není sama o sobě smrtelná, ale pouze přispívá k oslabení organismu v souvislosti s jinými závažnější onemocněními. To je velmi důležité, takže se pouze spolu podílí chřipka na kolapsu organismu v rámci jiné závažnější choroby. To k těm dezinformacím, že na chřipku umírá mnoho lidí, jak jsou prezentované různé ty grafy a tak dále. Chřipka k oslabení organismu pouze přispívá v důsledku jiné závažnější nemoci, zatímco na koronavirus se přímo umírá. Příznaky COVID-19 mohou přetrvávat po dobu jednoho měsíce ve srovnání se sezónní chřipkou, kde se příznaky obvykle projevují po 5 dnech. Navíc proti COVID-19 neexistuje žádná plošná vakcinace, na rozdíl od chřipky. Takže ten multiplikační efekt, který sebou nesou všechny tyto atributy, koronavirus se šíří rychleji, má mnohem větší úmrtnost, je velmi obtížnější ho diagnostikovat, jak jsme si řekli, trvá déle než měsíc, než se třeba odhalí, vyžaduje mnohem více lékařských kapacit ve lékařské péče, nemá účinné ošetření nebo vakcinaci, takže může infikovat celou populaci. Takže tímto bychom chtěli vyvrátit mudrování chytráků, kteří se cynicky vysmívají, že je to pouze jiný typ chřipky, stačí čaj s citronem a paralén a všechno bude v pořádku. Není to tak jednoduché, což vy můžete prokázat, Teresko. Ano, můžu to samozřejmě potvrdit, doplním vaše informace, tvé informace, protože zrovna tady ráno běžela zpráva, že samozřejmě neví se proč, ale týká se to více mužům, onemocnění a úmrtí. Je to věk úmrtnosti je průměrný 80,3 let a váže se to především i na předešlé patologie. Inkubační doba potvrzují, že může být velice krátká, a to i zhruba 5,1 dne. Taková ta střední inkubační doba. Takže je to těžko, no, protože někdo má příznaky hned, někdo později. Musíme se chránit. Některé informace uvádějí, že koronavirus bez hostitele na vzduchu nepřežije. Jde o respirační onemocnění, jak jsme to uváděli širokosáhle, čili se šíří kapénkami přes sliznice. Jiné výzkumy potvrzují, že koronavirus má schopnost přežít 12 hodin na kovu, na vzduchu. Ovšem, laboratoře po celé Itálii prováděly takzvané stěry, čili sbírání vzorků z povrchů, zábradlí, skel autobusů, pultů v obchodech a tak dále, a prověřovali je na přítomnost bakterií koronaviru. Jak ty výsledky těchto stěr dopadly, Marky? Já tyto informace mám taky a právě v tom je ta nebezpečnost, že ten vir opravdu je všude okolo nás. Ty stěry to potvrdily, právě proto se zamezuje pohybu lidí i v ulicích, nejenom ten kontakt mezi lidmi. Stále tady přetrvává ta věc, že se nakazíte víc v kontaktu s lidmi, než že na něco šáhnete, ale ta pravda je taková. A teď se tady příklad, budou dezinfikovat se i města. Totiž v České republice se začíná hovořit i nové technologie čištění interiérů tramvají, autobusů, pražské městské dopravy
polymerovou dezinfekcí. Probíhají nějaké pokusy třeba v tomto směru i v Itálii, že by se věnovala zvýšená péče čištění interiérů městské hromadné dopravy? Teresko. Samozřejmě ano, ano. Čistí se ozonem, dezinfikuje se všude, všude možně a samozřejmě, jak už tady opakujeme neustále, nejdůležitější je v těch společných prostorách nepobývat. Ale potvrzuju, používá se hlavně ozon. Ozon. Jaké máš ty zkušenosti? Zaznamenal jsi nějaké informace v tomto směru? Protože být ve vagónu městské hromadné dopravy je jedno velké riziko, Marky. No, jako já tady s tím úplně přesně zkušenosti nemám. Ano, já bych jen doplnil, že tvůj kašel není způsobený koronavirem, ale spíš nedostatkem tekutin. Já se tak omlouvám, teď jsem se tady musela napít, ale je to hrozný. Já si myslím, to je právě nedostatek tekutin, jo? Takže abychom to nezaměňovali s koronavirem třeba, někteří vtipálkové a tak dále. Doufejme, že ne, zasmějeme se tomu, ale doufejme, že ne. Jasně, ty vlastně městskou hromadnou dopravu nejezdíš, to znamená, ty nemáš přímé zkušenosti, jak to provádí, nebo třeba, že by média informovala o tom, jak se provádí čištění interiérů vagónu městské hromadné dopravy, to nevíš. Ne, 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 tohle to nemám, já většinou jezdím autem, hromadnou dopravu tady používá méně Italů, jsou to ale především studenti, kteří se do té školy dopravují. Viděla jsem to v televizi, že teda ta plošná už jako ta dezinfekce už je zahájená, nemůžu vám říct čím, zase nejsem takový chemik, ale já si myslím, že tohle to je důležité a logicky se z toho dá odvodit, že to je právě z toho důvodu, že ten vir je i všude okolo nás a vydrží, co jsem takhle věděla, slyšela, tak hlavně na tom kovu, na hladkých plochách, na skle, jo, tak jako ono to bude docela problém, nevím, jak dlouho vydrží, ty odhady jsou od 9 hodin, ale může to být dokonce i 3 dny, já nejsem chemik, jo, upozorňuji tady na to, tohoto jsou informace, které jsem dostala, je proto potřeba, aby my jsme se pohybovali co nejméně venku. Vím, že třeba lidé mi říkají, proč nenosíme rukavice, ale my ani ty rukavice nemáme. Jo, ono, je to problém, je to problém, ale musíme dodržovat tyhle ty pravidla, mít si ruce, pokud jsme venku, nedávat si hlavně ruce do pusy, k nosu, do očí. Pokud budeme dodržovat tyhle ty pravidla, budeme vycházet co nejmíň, tak věřím tomu, že se nám to podaří zastavit. Jo, tenhle ten vir a jako jestli teda můžu, máme dobrou zprávu, která pro mě osobně byla absolutně nádherná. První město Codogno, které bylo obklíčeno tím vojskem, kde ten vir vlastně u nás začal, ta epidemie, která tam byla nejvíc agresivní, tak tam už máme veliký úbytek, nevím, jak to bude, myslím si, že už to prohlásili, že tam bylo i dokonce nula, v jeden den nula nakažených. Takže my Itálie to bereme jakoby příklad a podle toho my se učíme. Učíme se samozřejmě i od poznatku od čínských lékařů, ale tohle to je pro nás takový prototyp a tam my vidíme to, že to opravdu funguje. Jo, takže tohle je jediná věc, ta izolace, nevycházet ven, kontakt s lidmi omezovat a právě, že ty velká města jsou hodně nakažená, protože tam je, jo, bylo tam hodně lidí, tak tím se limituje i ten pohyb venku. No. My se ještě potom dostaneme k léku, který byl prezentovaný v médiích, v televizi, v italských médiích, že by měl působit velmi pozitivně na uzdravování v souvislosti s nakažením koronavirem. Nicméně ještě předtím se zeptám, a my jsme to tu částečně řešili, epidemiolog a náměstek českého ministra zdravotnictví Roman Prymula oznámil, že očekává, že počet nakažených koronavirem bude stejně jako jinde v Evropě rychleji růst a hlavně starší lidé by se měli izolovat od okolí. Je v Itálii tedy patrné, že koronavirus postihuje z většího procenta starší lidi nebo se nevyhýbá žádné věkové kategorii a umírají i mladí lidé? Jak to tedy je, Teresko? Samozřejmě nikdo není imunní, protože naše tělo nemá vytvořenou imunitu vůči tomuhle viru. Je pravdou, že v největších obtížích jsou samozřejmě, jak říkáte, seniori nebo lidé s předešlýma patologiema. To znamená, kdokoliv i mladí lidé, kteří jsou nějakým způsobem oslabení, co se týče imunitního systému. Takže bohužel týká se to nás všech. Není to jenom vir kategorizovaný někde do nějaké věkové skupiny. Zhruba 20% infekcí COVID-19 má za následek vážné příznaky, které vyžadují lékařský zásah. Tedy každý pátý člověk v překladu nakažený koronavirem musí vyhledat nejbližší pohotovost nebo nemocnici. Kolik lidí se reálně dostane do nemocnic? Nejprve tedy asi na pohotovost a potom do nemocnic. Má každý šanci se tam dostat v Itálii, Marky? Já si myslím, že zatím to takhle funguje. Těch míst je strašně málo. Vytváří se tady nová místa, ale jako myslím si, že ty zdravotníci tady dělají opravdu to, co můžou. Vím, že kdo má ten příznak
nižší, kdo nemá teploty, kdo nemá zatím dýchací problémy, snaží se ty lidi udržovat doma. To je pravda, protože ta kapacita těch nemocnic je malá, ale myslím si, že pokud by ten člověk už měl velké problémy, teplotu, tak tomu ošetření se prostě dostane. Jo? To si myslím, že určitě vytváří se, jak říkám, další lůžka, aby ta kapacita byla. Bohužel my teďka očekáváme s tím, že to všechno ještě naroste, než bude ta křivka, kde si všichni oddechneme, že už to jde dolů, ale snažíme se právě tomu zamezit, aby ten pohyb byl co nejmenší, aby těch nemocných lidí bylo co nejméně. No, ale je to pravda, že to lidi hodně berou na lehkou váhu, ale s chřipkou neskončí takhle velké procento lidí v nemocnici, co my tady vidíme, a se chřipkou si myslím, že minimum lidí, ne nikdo, skončí na dýchacích přístrojích. Tam je ten největší problém, jo? Že pak už ty plice jsou tak poškozené, že ten člověk samostatně nedokáže dýchat. A to je právě to nejhorší stádium tohohle onemocnění. Dělají se intubace a problém je ten, že na přístroji člověk nezůstává den, dva. On tam zůstane i třeba 20 dnů a těch přístrojů už je málo. Jo? Takže tohleto my musíme se zachovat rozumně, aby těch lidí onemocnilo čím co nejmíň, protože oni už by tu zdravotní péči nemuseli dostat v takové kvalitě, jak je potřebná, jo, ale myslím si, že sanitky zde jezdí, ale já bych tady podotkla ještě jednu věc. Na tohle to se strašně zapomíná, ale vemte si, jak nemocnice byly přeplněné i předtím, než ten koronavir začal. Já s tím mám zkušenost, protože jsem rok prakticky prožila v nemocnici. Ty nemocnice jsou přeplněné a je strašně moc lidí, kteří mají další patologie, další nemoci, můžou být i havárie, které prostě teď tím provozem asi budou omezenější, ale slepé střevo, prostě jsou to v uvozovkách banality a ty lidé taky potřebují ošetření. Tenhle ten personál zdravotní na ně už tolik času nemá, proto se tady odvolávají i operace, které nejsou nutné. Jo? Takže teď se dělají zákroky, které jsou vyloženě životně nutné. Nemáme v nemocnicích dostatek krve. Právě pro tyto pacienty, můžou to být onkologičtí pacienti, kteří potřebují tu krev, jako jiné kategorie lidí. Teďka tady i běží kampaň v televizi, vyzývají nás, abychom darovali krev. Jo, že se pokusí, aby ty místa byly sterilní, protože zde je i strach jít do nemocnice. Do nemocnice je omezený pohyb. Jakoby osobou, pokud nejdete někoho navštívit, tam teďka nebudu přesně říkat, jak to tam je limitovaný, ale hodně lidí zapomíná na to, že nemáme teď jenom krizi koronaviru, ale ta zdravotnictví je přehlcené i těmi běžnými případy, které se normálně dějí. Chtěla bych jenom obohatit odpověď Marky. V dnešní době je zakázáno jít sami o sobě na pohotovost, protože veškeré případy, které nejsou spojovány s koronavirem, se musí hlásit na linku a přijede sanitka, aby se zamezilo nákaze samozřejmě v nemocnici. Před nemocnicema jsou vytvořené stany, které jsou vytvořené pro rizikové občany, to znamená pro lidi, kteří na sobě už rozpoznávají nějaký příznak koronaviru. Jsou tam ošetření a je rozhodnuto přímo v tom stanu, koho vzít do nemocnice, kdo má průběh horší a kdo se vrátí domů. Samozřejmě, jak říkala Marky, odkládají se veškeré nedůležité nebo méně důležité zákroky. Z privátní část zdravotnického systému se spojilo s tím státním a vytvořili během posledních dnů 790 nových lůžek jednotky intenzivní péče, díky tomu, že odložili právě různé takovéhle zákroky, které nebyly nezbytné nebo životně důležité. Takže naše zdravotnictví, a já jim strašně fandím, se dělá, co může, aby nám mohli garantovat pomoc, aby nám mohli garantovat to, že ty nemocnice budou fungovat, to znamená, aby se tam ta nákaza opravdu nedostala, a dělají to podle mě úplně mistrně. Na to zdravotnictví speciálně se ptá mnoho našich posluchačů, pan Václav z Brna, paní Adéla Spelhřimová, Marek z Tábora. Nejenom pracovníci v supermarketech, ano, tady další píše, nejenom pracovníci v supermarketech, kteří nemohou trávit čas se svou rodinou, ale hlavně doktoři v nemocnicích a na pohotovostech čelí nákaze koronaviru. V první linii riskují svoje životy, makají 14 až 18 hodin denně. Zvládá italské zdravotnictví, co se ptá mnoho posluchačů, takový nápor, anebo se nachází na samotné hranici kolapsu, Marky? No, tak to už tady kolují
i jakoby fotky, videa, já tomu věřím, že pro ně to musí být něco hrozného. Mám dokonce i pár známých, které jsou sestřičky v nemocnicích, já se ten nápor absolutně nedovedu představit, musí to být hrozné. Pracují a dokonce je i tady taková věc, že i oni sami, pokud jsou nakažení, měli by dál pokračovat v práci, pokud nemají takové příznaky, že už by to prostě nezvládali. Máme zde dokonce, že už nám i umřel jeden pán doktor, který to nezvládl, takže jako je ta situace je drastická a dělají se stále další nábory na zdravotníky, prostě i ty, co měli jenom takový doklad, to nemůžu říct, že by byly sestřičky, ale co prostě jsou asistenti, jo, tak tyhle ty všichni jsou v maximálním nasazení, ta pracovní doba se prodlužuje, musí to být na ně hrozný nápor a já všem sestřičkám a všem zdravotníkům a tím, kteří se o ty lidi starají, strašně moc fandím, přesně tak, jak to říkala Tereza, myslím si, že jim takhle fandí celý národ a možná, že i celý svět, protože oni jsou fakt nasazení v té první linii a pro ně to je extrémní. Doktor Christian Salaroli z nemocnice v Bergamu na severu Itálie pronesl, že je to jako by byli lékaři na frontě během války. Situace je skutečně zdrcující, musí doktoři v nemocnicích čelit třeba takovým situacím, kdy se rozhodují, koho dát na JIP oddělení, na jednotku intenzivní péče a koho ne, protože zdravotní péči si zasloužíme všichni stejnou, ale ty nemocnice v Itálii skutečně praskají ve švech. Doktoři se musí rozhodovat podle celkové anamnézy pacienta, podle jeho stáří. Čelí doktoři v Itálii až takovým dilematům, vlastně koho mohou v důsledku omezenosti těch přístrojů a lůžek zařadit na jednotku intenzivní péče a kdo ne, kdo si to vlastně zaslouží, to je opravdu neskutečné dilema, Marky. Tak takové informace tady kolují už nějakou dobu. Samozřejmě ministr zdravotnictví, on to popřel, protože je to vlastně v pravidlech lékařů, že musí poskytnout pomoc všem, ale teďka budu mluvit za můj osobní názor. Myslím si, že pokud lékař je v nemocnici, kde má 10 přístrojů a má tam 15 pacientů, tak on už ani jinou volbu prostě nemá. Jo, takže jako tohleto, abych to zkrátila a každý, ať si na to udělá sám tu svoji představu. Nemělo by se to tak dít, je to strašně moc smutné, ale teďka právě vím, že nám z Číny dovezli přístroje, takže doufám, že ta situace zlepší a že doktor nebude nucený, aby vůbec tak tohleto musel, jo, k tomuhle vlastně zakročit, aby byl nucen se rozhodnout. To si myslím, že jako pro každého člověka je extrémně náročné takové rozhodnutí dělat. Já si myslím, k rozšiřování těchto oddělení jednotek intenzivní péče, že vznikají i nová lůžka, nové přístroje, zapojují se a tak dále. Bavíme se tu o tom, že na koronavirus neumírají pouze seniori s oslabenou imunitou, ale když použiju slova jednoho lékaře, když vidíte mladé lidi intubované na jednotkách intenzivní péče nebo ještě hůře v přístroji NCMO, což je přístroj pro ty nejhorší případy, který vysává krev, okysličuje ji a potom ji vrací do těla v naději, že se plíce zase uzdraví. Tak veškeré sebevědomí ohledně toho, že jste mladí, vás skutečně přejde. Ty jsi ještě, Teresko, chtěla něco doplnit k tomu? Chtěla jsem doplnit informaci ohledně tomu, jak se stavíme i my konkrétně lid národ k pomoci zdravotnictví, protože během posledních dnů velice rychle přibývají nové a nové sbírky, na kterých finanční sbírky samozřejmě, do kterých přispívají především známé osobnosti a samozřejmě i obyčejní lidé. A dnes máme asi dvě úplně ty nejdůležitější sbírky 8 milionů založené fotbalistem a skoro 4 miliony založenou Chiarou Ferragni, které půjdou a poputujou na vytvoření nových lůžek. Samozřejmě problém i ohledně prostor, takže se diskutuje, že lůžka nebo prostor JIPek bude dělán i na veletrzích v halech veletrzích, to znamená 500 lůžek bude vytvořené na veletrhu v Miláně a 150 na veletrhu v Breša. Takže snažíme se dělat opravdu všechno, co můžeme a i tady z domu. Já bych jenom ještě jednu mám. Ještě právě mě napadlo v Janově, teďka se celá výletní loď se mění v nemocnici. Tak víte co, ono tohle to vás potom strašně moc dojímá, když vidíte, jak ty lidi, kdo může, dáváme všechno k dispozici, aby se tam nemocným pomohlo. A myslím si, že pokud si někdo poslechne tenhle ten náš rozhovor, tak už nemůže být slepý. Jo, protože určitě ta situace je nepochopitelná, ale tohle je realita, bohužel.
Dnešním vysíláním nás provází Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna, 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km na sever od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Popídáme si o dopadech pandemie koronaviru v Itálii na praktický život. Od mikrofonu má zdravý Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač. Po písničce pokračujeme dál, hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu má zdravý Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Wolfová, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii v regionu Piemont, a druhou naší společnicí je Tereza Mazgajová, která se usadila ve městě Ravenna 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km severně od města Rimini v provincii Emilia Romagna. Jaké jsou vlastně základní příznaky koronaviru, aby to lidé skutečně nezaměňovali s obyčejnou chřipkou? Protože já jsem se kdesi dočetl, že pokud máme vlhký kašel, kape nám z nosu rýma, tak to právě je obyčejná chřipka, ale takový ten suchý kašel, chraplavý kašel a zvyšující se teplota, to jsou právě ty příznaky koronaviru. Máte nějaké zpřesňující informace o příznacích koronaviru, jak to můžeme sami na sobě poznat, abychom zbytečně nepanikařili? Provádí média třeba i o světu v tomto směru, Teresko? Samozřejmě. Je to tak, jak říkáš, Vítku, suchý kašel, zimnice, zvyšující se teplota, postupně respirační problémy, které většinou začínají bolestí v krku. Takže to jsou asi ty nejdůležitější příznaky koronaviru. Jsme informováni a hlavně, jak už jsme podotýkali, je tady vystavená nouzová linka, kde samozřejmě nám ty informace nebo veškeré nejasnosti vyjasní. Personál samozřejmě zdravotnický. Skutečnost, že koronavirus rozhodně není obyčejnou chřipkou, potvrzuje i člen Světové zdravotnické organizace Peter Ben Embarek. Ve středu večer měla proběhnout italskými médii zpráva, že testují jeden nový lék s názvem elentocizumab, možná to zpřesníš, Teresko, s účinnou látkou Reactenra, tuším u nejvážnějších případů, a má prý pozitivní přesně odezvu. Zaznamenala si nějaké informace v tomto směru? Samozřejmě začal se testovat zpočátku v Neapoli i postupně v různých jiných nemocnicích. Zhruba 20 pacientů s vážnými příznaky koronaviru bylo testováno, léčeno tedy tímhletím lékem, a podařilo se velice dobře zmírnit zápal plic. Takže samozřejmě není to lék, který vyléčí koronavirus, to samozřejmě nikdo nemůže říct, ale nejvážnějším případům, jak se zdá, dokáže pomoct. Samozřejmě všechny tyhle ty informace jsou ještě nejisté, protože teprve probíhá test, takže se uvidí, protože i tady tenhle lék má dost nepříznivé vedlejší účinky, co se týče poškození jater, takže určitě tento lék není pro všechny. Marky, ty hodně často sleduješ tiskové konference, různá prohlášení, oficiální projevy. Itálii mají v nejbližších dnech navštívit i čínští vědci a podělit se o jejich zkušenosti s léčením koronaviru. Slibuje si od toho italská vláda nějaká výrazná zlepšení, co tak slýcháváš nebo čteš v médiích? Podívejte, já nevím, jestli se čeká ještě další delegace, ale my už tady čínskou delegaci máme. Dovezla nám až 30 tun materiálu, dovezla nám roušky, pomáhají nám, darovali nám hodně těchto přístrojů. Takže už tady oni jsou. Viděla jsem tiskovou konferenci, popravdě úplně celou jsem ji nesledovala. Snaží se nám pomoct, a co mě šokovalo, oni všichni přijeli v rouškách, oni ty roušky naštěstí mají, a i tu tiskovou konferenci v uzavřeném studiu měli roušku. Jo, takže oni jsou tady, aby se s náma podělili o jejich zkušenosti, a opravdu mě to dojmulo. Dojmulo mě to, když jsem viděla tady tu solidaritu i z té jejich strany. Jo, takže teď je to na Evropě. Teď jsme na Evropě, na celém světě. My si musíme pomáhat a předávat si informace. Je to konkrétně 9 lékařů, kteří, jak říká Marky, se s mámi podělí o jejich zkušenost, a vidíme v nich prostě naději. Vidíme v nich naději, jak to všechno co nejdříve přežít a co nejlíp. Ovšem mnozí epidemiologové varují před přílišným optimismem z vyléčení nakažených pacientů koronavirem, protože prý jsou tito lidé mnohem náchylnější k tomu se znovu nakazit a jsou také nevědomými přenašeči koronaviru. Takže přílišné jásání asi není příliš bohužel na místě, že, Marky? Já sleduji i lékaře, tohle tu zprávičku bych nerada někde šířila, ale to jsem opravdu slyšela od lékařů, nikdo neví, co bude. My nevíme, co bude, jestli nemocný se znovu nakazí,
jestli vyléčený člověk dál tu nemoc může přenášet. Já takovéhle zprávy přijmu od lékařů, ale snažím se je vytěsnit, protože to opravdu nevíte, co si máte myslet. Nikdo neví, jo. Nikdo neví, co bude, když to neví ani lékař, že on nám to ukáže čas, ale my fakt musíme věřit, že se nám to podaří. A kdybychom si řekli, že to nezvládneme, tak myslím si, že na psychiku všech lidí by to bylo šílený. Já tomu chci věřit a věřím, že to prostě společně zvládneme. Přesně tak, a ono to je i otázka času, protože samozřejmě spousta vědců po celém světě už nyní pracuje intenzivně na vakcíně proti koronaviru. Takže pokud to nějakým způsobem zvládneme ukočírovat tu situaci, zvládneme se tomu nepoddat, tak si myslím, že i kdyby to bylo tak, jak říkáš, tak časem opravdu se najde vakcína a zastavíme to. No, já tomu taky věřím. No, budeme všichni opravdu věřit, protože nic jiného nám bohužel nezbývá. Nicméně navzdory tomu, nebo přesto všechno, co jsme si tady sdělili, o čem jsme si tady povídali, najdou se nejenom v České republice, ale i v Itálii na sociálních sítích takový hrdinové, kteří tu monstroznost všech opatření hodnotí jako přehnanou nebo dokonce zbytečnou, kteří vědomě ignorují doporučení a nařízení, kteří protestují, že jejich normální zvyky dostali dočasnou stopku, i když kolem nás probíhá katastrofální epidemie, pandemie. Najdou se v Itálii takoví lidé, nejenom tady v České republice, protože tady to ještě tak úplně hrozné není, když samozřejmě je tu nouzový stav, ale přece jenom někteří lidé ještě mají jaksi nepříliš jasné představy o tom, co to může způsobovat. Jak je to v Itálii? Najdou se tam takoví lidé? Teresko. Řekla bych, že dnes už asi ne. Našli se takový lidé od 11. března, jich samozřejmě hodně ubylo. Myslím si, že to je spíš i problém trošičku, že jim to nedochází. Neřekla bych, že to je takové to machrování, že to je takové toho, jako, co s tím nadělat, vy s tím naděláte, ale někteří lidé jsou opravdu tak navyklí mít sociální život, prostě chodit do restaurací, do barů a tak dále, že než je prostě úplně striktně uzavřeli, tak ještě pořád i zodpovědní lidi třeba dávali na Facebook fotku, že byli s přítelem někde si dát aperitiv. Jo. Takže řekla bych, že asi takové jako cílené to není, ale spíš, že opravdu jim to ještě nedochází. Má vlastní dcera, která příští týden bude slavit narozeniny, chtěla jít na slavnostní oběd k babičce. Prostě a to přitom ví o všech zákazích, nikam nechodíme a tak dále. Prostě je to takové přirozené, jo? Že kolikrát si myslím, že to není ani zle myšleno, ale že to prostě ten člověk má to tak naučené, je to prostě zvyk, je to, co se vždycky dělalo a je to strašně těžké v krátkém čase úplně totálně otočit. Ono je asi velmi obtížné, jak si se zříct návštěvy svých nejbližších příbuzných, to je jako kdybychom jim nepřímo sdělovali mezi řádky, já se tě štítím, nechci se od tebe nakazit a tak dále, jak to on vezme, jak to přijme vlastně ten příbuzný, když mu sdělíme šetrně, já tě nechci vidět nebo nemůžu tě vidět, jsou tady ty zákazy, ale i přesto, jo, to musí být i... To tak nemůžeme brát, musíme myslet na to, že právě proto, že ty lidi neuvidíme, i když jsou to naši příbuzní a máme je rádi, takže právě tady tímhle chráníme, že děláme něco pro to, aby to dříve skončilo a aby jsme je nevystavovali zbytečnému riziku. Takže já si myslím, že každý člověk, kterého napadne tady tato myšlenka stylu Ježíš Maria, ona se mě asi štítí, protože tady nechce přijít, to toho nadělá, vždyť jsme rodina, je zdravá, tak proč by tady nemohla na kafíčko, když je teďka doma, nepracuje a tak dále. Ne, prostě lidé to musí prostě dodržovat a právě to, že tam na to kafičko nepřijdou, to, že opravdu řeknou ne, nepůjdu s váma, prostě ne, je právě tady tohle důkazem respektu a lásky a obavy o bližního svého, o svou rodinu i o své vlastní zdraví samozřejmě. Když se bavíme o těch pravidlech, doporučeních a nařízeních, třeba udržování vzdálenosti 1 metru od ostatních, co jsme tu zmínili, časté mytí rukou, prostě zpřísnění hygienických pravidel, kde jsem se dočetl, že koronavirus se v prvních hodinách udržuje v krku a teprve pak putuje do plic a proto je výrazně doporučované častěji kloktat po příchodu domů zvenčí. Je to tak, Marky? Slyšela jsi tu zprávu? Tak přesně tohle to ne, ale slyšela jsem další a další věci a já bych tomu nevěřila. Jo, opravdu bych tomuhle nevěřila.
Je to možné, že ten vir v těle nějak putuje, ale nejsem lékař, ale myslím si, že takovým zprávám bychom se asi měli vyhnout. Já teda osobně ano. Jo, jako neuvádí to lékaři, nevím, já tohle to nemůžu potvrdit, jestli nás tohle to zachrání, ale můj osobní názor je, že asi ne. Ano, Teresko? Já jsem toho názoru, že opravdu pokud nám to nepřitíží, tak proč bychom to neskusili? Protože jestli to třeba může pomoci jednomu z 20 lidí, tak je to pořád dobrá věc. A myslím si, že vykloktat si večer ústní vodou nebo něčím jiným na bázi alkoholu nás opravdu vůbec nic nestojí a můžeme to všichni klidně dodržovat. Poslední věc a okruh témat, na které se posluchači často ptají, je zásoby potravin a jídla. Dělají nebo dělají si Italové nějaké velké zásoby jídla a vody? Protože samoobsluhy jsou sice otevřené, ale nelze zaručit, jak dlouho to třeba bude trvat. Panují obavy, že by vláda mohla nařídit uzavření i obchodů s potravinami, včetně večerek. Dělají si tady Italové velké zásoby potravin, anebo myslíte, že tyto obavy nejsou vůbec na místě, Marky? Tak zásoby si lidé dělají. Protože to je ta lidská povaha. Jo, to víte i v televizi, i z médií, tak ty útoky na obchoďáky byly tady v Itálii. Samozřejmě zatím nám tady stále garantují, že ten přísun potravin bude. Nikdo neví, jak to vydrží, jak to bude, jak dlouho tahle ta situace bude trvat. Zásoby potvrzují, že lidé doma mají. Zatím já teda jsem takový typ, že těch zásob mám minimum. A nevím, já nevím, jako co bude dál, ty zásoby, zatím v obchodech se dá všechno koupit, všechno, určité věci samozřejmě chybí, když nás tady zavřeli do té červené zóny, když nám potom řekli, že už nemůžeme ani vlastně z naší vesničky nikam jinam, tak dřív jsem byla, jako jezdila jsem do obchodních center, tam všechno bylo, druhý den jsem byla nucena nakupovat jenom tady u mě a tak jsem do toho obchodu šla a ten byl prázdný, jo, takže je to panika, nevíte, já v pondělí půjdu znovu nakoupit, doufám, že ty důležité věci seženu. Chtěla bych věřit, že se jim to podaří nás nějakým způsobem zásobovat, že snad hlady tady všichni nezemřeme, když bych to takhle řekla. Jo, ale je to problém. Ano, lidi ty zásoby mají, dřív jsem to taky brala jako nezodpovědné šílenství a můžu vám říct, že si říkám, no, tak teďka, kdybych asi měla větší zásobu čehokoliv, ale i třeba hygienických přípravků, jo, protože on člověk tohoto si neuvědomí, ono zde, to jídlo je nejdůležitější. Ale jsou tu další věci, které jsme byli schopni si kupovat běžně. Dojde vám cokoliv, prášek na praní a jste, řeknete, dobře, dneska nebudu prát, budu prát zítra, ale pokud my tady nemáme ani tu drogerii, třeba ten prášek na praní koupím. Ale jsou tu další a další věci, třeba elektronika. Vy v Čechách ještě máte elektroniku otevřenou, ale napadlo mě, co kdyby mě přestala prát pračka nebo nedej bože lednička a podobně. Tak já nevím. Nevím, jak potom bych takovéhle situace řešila, jo. Takže to jídlo je nejdůležitější. Léky, ty nám jsou zatím garantovány, ale zbytek musíme nějakým způsobem improvizovat a pomáhat si mezi sebou. Jaké komodity nebo potravinové položky denní potřeby chybí v regálech italských hypermarketů nebo i menších obchodních center, Teresko? Většinou se to týká čerstvých potravin, to znamená ovoce, zeleniny, maso, anebo takových těch trvanlivých potravin, to znamená třeba risotto v sáčku, nebo balíček mouky, nebo třeba tuňák v plechu a tak dále. To, co se prostě doma neskazí, co když bude nejhůř, můžeme otevřít. Asi tak bych to zhrala. Ono je možná i problém s dodržováním hygieny přímo uvnitř těch obchodních center, protože lidé, aspoň tady v České republice, prskají na rajčata, berou rohlíky do ruky bez těch ochranných rukavic jednorázových, těch mikrotenových, které tam jsou k dispozici, promačkávají ty rohlíky, jak jsou rozpečené, měkké, jestli nejsou gumové, tvrdé a tak dále. A potom to klidně i vrací do toho regálu. To znamená, že i takové šílenství, v podstatě hazard, který už na hranici terorismu skutečně, jo, v rámci určitých hygienických opatření, zpřísněných samozřejmě. Samozřejmě. I v době neřádění této pandemie, tak je napováženou a to znamená i v době teď, v době aktuální, je to opravdu hrozné. Děje se něco podobného i v Itálii, že by lidé takto hazardovali s lidským zdravím a kašlali absolutně na základní hygienická pravidla v obchodních centrech. Teresko. Tak s tím se musím říct, zaplať pambu, jsem se s tím nikdy v životě nesetkala takovýmhle stylem a způsobem. Za normálních okolností už tak to, alespoň co se mě týče, není běžné vidět někoho, aby šahal na ty potraviny holýma rukama. Ono totiž
ve větších obchodech jsou i, je i personál, který nabádá k tomu, aby si ty rukavice dali a blokuje ty lidi, kteří by chtěli šáhnout na to ovoce nebo eventuálně na pečivo bez rukavic. Takže to si myslím, že dnes už opravdu vůbec. Marky, máš nějaké zkušenosti s dodržováním hygienických pravidel v obchodních centrech v rámci potravin, čerstvých potravin? Podívejte, abych to přesně potvrdila, jak to řekla Tereska. Já si myslím, že cestuji tady po Itálii a myslím si, že tyhle ty pravidla tady Italové dodržují a v této situaci extrémně, jo, extrémně, ale dodržovali je i klidně před 2, před 3 roky. Tady to si myslím, že takhle se nechovají, že by šahali na potraviny bez rukavic. Navíc třeba to pečivo, já vím, jak je to v Čechách, jsou to regály a to pečivo je tam volně vystavené. Tady v Itálii už se to neděje. Oni jsou rohlíky, pečivo je v uzavřených prostorech, které vy si kleštičkami nebo prostě vytáhnete si 2-3, jo, ale že by se na ně mohli šahat a ošahat si ho, tak to tady už prakticky ani není možné. Tak to je skvělé. Poslední otázka, dokdy tato drakonická nařízení a preventivní opatření v Itálii budou platit? Je nějaké určené stanovené datum předběžně, tedy pokud se to samozřejmě neprodlouží, dokdy tato opatření budou platit? Teresko. Tak předpokládá se, že určitě do 3.4., to znamená ještě 2 týdny, bude trvat celková karanténa. Samozřejmě nevíme, jestli to je konečné datum, to opravdu ještě netušíme, protože prognózy nejsou zrovna nejšťastnější, protože předvídá se, že ke konci dubna bude 92 tisíc nakažených, což není opravdu málo. A předpovídá se, že zhruba v půlce března nebo těsně po půlce března budeme mít 4,5 tisíce nových případů denně. Takže ještě ten veliký boom právě čekáme a doufáme, že všechno půjde podle plánu a že opravdu postupně jich bude ubývat a bude to všechno lépe kontrolovatelné. Jaké jsou tvé soukromé odhady, Marky? Dokdy prognozuješ, že by ta opatření mohla trvat? Myslíš, že budou po 3. dubnu prodloužená? Já si myslím, že určitě budou. Jo, myslím si, že určitě budou. Já si oddechnu, až uvidím, že ta křivka půjde dolů. Včera jsem poslouchala právě zdravotníky. Oni nám řekli, že doufají, že v pondělí, moc tomu nevěřím, ale v pondělí naše krizová situace, ta, co se děje v té Lombardii, v těch červených zónách, aby jsme to odlišili ten sever, by se měla lehce snižovat. Ale ty statistiky budou takové, že ten nárůst tam bude veliký právě z toho důvodu přemístění lidí z Lombardie dolů. Takže tam teďka čekají vlastně na jihu Itálie čekají ten největší boom. Teďka tam čekají to nejvíc nakazených. Ale ještě bych tady podotkla jednu věc. My už teďka nejsme schopni testovat všechny. Jo? Takže největší problém, který já osobně vidím, je ten, že spousta lidí jsou nosiči a nemají žádné příznaky. Dříve jsme třeba otestovali celou rodinu nakaženého, jeden člověk nakažený, teď se testují jenom ty blízcí, ale už nejsme schopni otestovat celou továrnu, celý supermarket, kde se ten dotyčný pohyboval. Takže teďka už i ty čísla jsou taková, že nejsme schopni testovat úplně všechny. Takže i ty údaje, které nám dávají, tak ty jsou zkreslené, jo, nemůžeme odhalit všechny. Takže nemyslím si, že to bude za 14 dní, byla bych šťastná, kdyby se to takhle stalo, ale moc tomu nevěřím a myslím si, že to ještě chvilinku potrvá. A až když nám uřeknou, že ty čísla jdou dolů, že už jdou dolů, tak my musíme být obezřetní, protože ten vir je vlastně všude, jo, ty pravidla, co mě strašně moc bolí, protože já miluji Českou republiku, jezdím tam často, teď jsem oddělená od rodiny a od blízkých lidí, takže si myslím, že vy to tam máte ještě delší a jako kdyby mi řekli datum, hele, 3. to skončí to za 2 měsíce, tak já budu vědět. Ale tahle ta nejistota, že my nevíme, kdy to skončí, kdy se tohleto všechno upraví, kdy začnou lítat letadla, je tohle si myslím, že na moji psychiku je asi tak nejhorší, jakoby. Jo, že prostě my nevíme, kdy to skončí, my ten datum nemáme a myslím si, že to je normální. Teďka v Číně, co jsem pozoroval, ten vývoj, tam už ta situace je velice dobrá, jde to dolů, lidé se vrací do normálu, ale do takového normálu, že stále jsou tam ty pravidla, roušky musí dodržovat, musíme být obezřetní, takže ono to nebude datum a najednou se všechno vrátí, tak jak bylo předtím, to si myslím, že dochází úplně všem. Teresko, tvé poslední slovo, myslíš právě, že ta nejistota vytváří velmi nepříznivou situaci s ohledem na lidskou psychiku a že vlastně nikdo neví, kdy ta situace bude kulminovat a kdy naopak bude stagnovat a klesat hlavně počet úmrtnosti nebo nakažených koronavirem, že právě to je to nejhorší?
Přesně tak. Myslím si, že to dělá velikou neplechu s lidskou psychikou, to, že musí být v takovém tom zlatém vězení, i když ve svém pohodlí, ve svém domově, s tím, že opravdu jsou nejistoty, jak to bude, jak to nebude, kdy to všecko skončí, najdou lék, nenajdou lék a tak dále. Myslím si, že další veliká hrozba pro spousta lidí je ten ekonomický dopad, což je další šílená katastrofa, která už se na nás hrne úplně střemhlav. Takže myslím si, že opravdu spousta lidí právě tady tímhle způsobem má velice nahlodanou psychiku a chtěla bych jim tímto vzkázat, že prostě nemůžeme myslet na to, co bude zítra, pozítří, protože opravdu dneska na to nemáme prostředky vědět, jak se to všechno bude vyvíjet. A myslím si, že v této situaci je strašně důležité a naopak si pomáhat, dodávat si odvahu, dodávat si pozitivní myšlení, být při sobě, i když ne osobně samozřejmě, ale v telefonickém kontaktu třeba. A myslím si, že opravdu tady tyhle starosti musíme nechat na chvíličku bokem, anebo se o to snažit, protože jinak opravdu je těžké přežít tady tuhle dobu. V Itálii tedy do 3. dubna předběžně, v České republice do 12. dubna, od 12.3. je nouzový stav. Uvidíme, jak se situace bude dále vyvíjet, jak v České republice, v Rakousku, na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku, v Německu, v dalších evropských státech, včetně samozřejmě Itálie. Po každé bouřce vyjde slunce a na obloze se objeví krásná barevná duha, kterou italské děti kreslí na papíre. Musíme věřit, že se všechno uklidní, co možná nejdříve. Musíme doufat, že bude brzy lépe, že se ta čísla nakažených a mrtvých zastaví a začnou klesat až na nulu. A že naše naděje jsme my, naše děti, naše civilizace, naše láska, pokora, naše víra, přátelství, kterých si možná díky této situaci začneme o to více vážit. A uvědomíme si, že honba za ziskem, když jsme neustále v pohybu a na osobní setkání s našimi blízkými, přáteli, rodinou nemáme příliš času, posíláme jim jen krátké zprávy na Messengeru anebo fotky z dovolených, že ten lidský život musíme prožívat kvalitněji a spokojeněji. Zkusme se proto trochu zastavit, zamyslet a zhodnotit, proč vlastně žijeme, pro co a pro koho to všechno vlastně děláme a jaký to má dopad na náš každodenní svět, na náš život, svět kolem nás, který tvoří naši nejbližší nebo rodina, příbuzní a přátelé. Teď právě prožíváme zlomový okamžik, který nás vybízí až přímo nutí k tomu, abychom tohle všechno pochopili. Držme si palce, stůjme při sobě, buďme k sobě ohleduplní a držme spolu. To je to nejdůležitější. Já děkuji Markétě Wolfové, která žije v italském městě Alessandria ve stejnojmenné provincii, v rodišti Umberta Eka v regionu Piemont, která v Itálii žije 22 let. Markétko, moc děkuju, měj se krásně a drž se. Já vám taky děkuju a děkuju všem posluchačům, že s námi takhle strávili čas a vyslechli si nás. A také děkuju Tereze Mazgajové, která se usadila ve městě Ravena 140 km jižně od Benátek, anebo chcete-li 70 km severně od města Rimini v provincii Emilia Romagna, která v Itálii žije 17 let. Teresko, taky ti moc děkuju, držíme palce a drž se. Děkuju, myslíme na vás a držme se všichni. Děkuju vám. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte hlavně na můj YouTubeový kanál Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. youtube.com/c/svstudiotapinradio. Tady pro další informace, pokud chcete odebírat a pokud nechcete zmeškat další informace, další pořady na toto téma a nejenom na toto téma, tak prosím klikněte vpravo nahoře na obrazovce na červené tlačítko odebírat a tady se stanete tím pádem odběrateli tohoto kanálu. Nezmeškáte nic, žádný z dalších pořadů. A já vám děkuji za poslech, my vám všichni děkujeme. Doufejme, že jsme spoustě z vás otevřeli oči, a že jsme jaksi přispěli k větší připravenosti lidí v České republice a uvidíme, jak se daná situace bude vyvíjet. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeju vám ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Těším se s vámi příště opět naslyšenou v dalších pořadech. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.